Prosím o klid. Tak dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás tady přivítal na dalším pátečnickém setkání. Obligátní prosba na úvod o vypnutí nebo stišení vašich mobilních telefonů. Předem vám za to velmi děkuji. A teď už nebudu zdržovat. A je mi velkou ctí, že mezi námi mohu podruhé přivítat Jiřího Podolského z Ústavu teoretické fyziky Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy. Poprvé tady hovořil, myslím, rok a půl zpátky o gravitačních vlnách. A dneska jsme si tady domluvili přednášku z historie fyziky o Tychonovi Brahe a Johannesi Keplerovi. Takže já děkuji, že jste mezi nás přišel a předávám slovo. Děkuji, dobrý večer, vážení přátelé pátečníci. Jak bylo řečeno, mám tu druhou přednášku, jsem velice rád, mě si to vážím, že jsem byl pozván. A tentokrát téma přednášky bylo určeno. Nemohl jsem ho moc volit, ale vlastně je to krásné téma, s kterým se pokusím vypořádat. Před pár dny to bylo přesně 420 let, kdy se setkal poprvé tváří v tvář Johannes Kepler s Tychem Brahem v Benátkách nad Jizerou a tahle přednáška je tomu věnována. Je to téma, které mi je velmi blízké, ale současně jsem v těžké pozici, protože o rudolfínské Praze, o těchto dvou velikánech vědy a o tom kontextu ví řada z vás lecos, často možná i podrobněji některé detaily a je o tom spousta knih a samozřejmě nemůžu to udělat jinak, než že to bude moje osobní zpověď, moje osobní nahlédnutí tohoto rozsáhlého, ale velice zajímavého tématu. Takže berte to jako opět můj subjektivní popis té věci a třeba vás něco nového zaujme, nebo ten kontext vás zaujme a podobně. Když jsem přemýšlel, vůbec tak první myšlenka, když se řekne Praha, Kepler a Brahe, je doktor Zdeněk Horský. Takže dovolte mi, abych tuto přednášku věnoval jako poctu jednomu z největších znalců této tématiky, přednímu znalci dějin astronomie a speciálně 16. 18. století Brahe, Kepler, Praha. Takže dovolte mi vzpomenout Zdeňka Horského a autora mnoha vědeckých prací na toto téma, originálních bádání a také několika populárních knih, které mě osobně oslovily, když jsem byl ve věku, kdy je člověk asi nejvnímavější a možná, že mi ty knihy vesmírně ovlivnily k tomu, že dneska jsem teoretický fyzik, astronom a kdo ví, co vlastně, já nevím. Ale každopádně jsem četl Keplera v Praze, vydáno v roce 1980, dějiny astronomie, v té velké monografii Vesmír z roku 1983 a vlastně poslední vydaná kniha, už vlastně posmrtně v roku 1988, Pražský Orloj. Tak to jsou tři velké knihy, které mám ve své knihovně a žiju s ním a dodneska vracím se k ním. A teď jsem měl možnost, díky tomu, že jste mě požádali, znova si přečíst Keplera v Praze a to je úžasné literární díro, vědecké, historické, tak prosím, bude se prolínat tím mým povídáním. Ta kniha vypadá takhle, byla vydána naposled před 40 lety a je velká škoda, že nebyla reedice. Ta kniha je skvostná a měla by být přeložena do angličtiny a měla by žít ve světovém kontextu, protože si myslím, že si to zaslouží. Na titulní straně Zdeněk Horský umístil portrét Keplera od Hans von Aachen, dneska v Rychnově nad Kněžnou. Na záložkách se dočteme samozřejmě životopisné základní údaje o Horském, ale také tady je shrnuto hesly, ta tématika, tak dovolte mi přečíst některá ta hlavní hesla. Rudolfínská Praha, centrum evropské vzdělanosti. Spory, které hýbaly při nejmenším astronomii. Přátelství Tadeáše Hájka z Hájku a Tychona Brahe. Nejlepší pozorovatel a nejlepší teoretik spolupracují v Praze. Kam se poděli Bráhovy podivuhodné přístroje? Síla, která pohybuje planetami, musí vycházet ze slunce. To je citát z Astronomia Nova. Náhora přeje předem připravenému. Astronomia Nova vznikla na jedné z kolejí Univerzity Karlovy. Inspirovala snad Keplera při formulaci eliptického zákona pohybu planet Vlašská kaple. Rektor univerzity Martin Bacháček z Neuměřic podporuje Keplera. A tak dále. Tak tato hesla definují podstatu, obsah té knihy a do značné míry je to i struktura mého povídání, ale já budu povídat trochu jinak, než je to v této knize uspořádáno.
Jenom vám chci ukázat, jak krásně vlastně byla udělaná ta plátěná vazba s autografem tady Keplerovým Mathematicus. To je ta titulní strana, Keplerova elipsa, a tady je tiráž, je zajímavé se na ní podívat. Vydáno, vytištěno v Opletalově ulici. Náklad 25 000 výtisků. Cena 28 korun československých. Tak před 40 lety. Fantastický, úžasný počin. Zhruba 10 kapitol, tak rozčlenil toto téma doktor Zdeněk Horský a my skočíme přímo do prostředka té knihy, protože na straně 104 je kapitola, která se jmenuje U Tichona Bráhe. Takhle vypadá ta stránka a popisuje Kepler poprvé U Tichona Bráhe. Popisuje to setkání, které motivovalo tu přednášku. Tak pojďme si to přečíst, jak začíná tuto pasáž Zdeněk Horský. A ve čtvrtek 3. února roku 1600, právě dva týdny předtím, než byl v Římě na náměstí Květu upálen Giordano Bruno, se na zámku v Benátkách nad Jizerou Kepler poprvé setkal tváří v tvář s Tichonem Brahe. To je jedna věta. Plná konotací obsahu a je to přesně to, co chce Horský sdělit. Toto datum má v dějinách astronomie zvláštní význam. Tehdy, poprvé v dějinách této vědy, započala přímá osobní spolupráce nejlepšího pozorovatele dané epochy s jejím nejlepším teoretikem. Nemůže být vůbec sporu o tom, že přinesla vynikající plody a že vývoj nejen astronomie, ale i nauky o pohybu těles jako tehdy klíčové otázky celého komplexu fyzikálních věd se jejími výsledky posunul takřka o celé století upředu. Takhle začíná tato kapitola. To nelze sformulovat lépe. Literárně to nelze sformulovat lépe, ani obsahově. Takže už byli představeni oba protagonisté, Johannes Kepler a Tycho Brahe, nejlepší teoretik a pozorovatel dané epochy 3. února roku 1600. Tady je máme znázorněny na litografii od Oldřicha Kulhánka z roku 1989. Mimochodem, v Benátkách Kepler pobyl potom dva měsíce. A pak se vrátil do Prahy, asi tam byl dva měsíce, a pak se vrací zpátky do Grácu a jak uvidíme, tam dlouho už nemůže být, je vypovězen pro víru a vrací se zpátky do Prahy k Bráhemu. Proč tomu došlo, o tom budeme pak trochu hovořit, ale v zásadě to můžeme shrnout do dvou prostých hesel. Bráhe toužil po šikovné matematikovi, nadaném matematikovi, který by rozpracoval a obhájil jeho systém světa, který byl jiný než heliocentrický. Ale Kepler naopak toužil po Bráhe o vynikajících dlouhodobých observačních datech. A i přes rozdíly věku byly od sebe generaci, povah, původu, majetku. Přinesla ty skvělé plody, jak o nich mluví Zdeněk Horský. Protože, jak všichni víme a budeme o tom povídat, z Bráhého dat Kepler odvodil své zákony planet, což přineslo triumf posléze heliocentrického systému světa a definitivní pád konzervativního aristotelovského ptolemajského světa. Počátek moderní fyziky. Tak nejdřív, prosím, byla tady řeč o Benátkách nad Jizerou. Dovolte mi tady ten úvod, to antré, věnovat tomu, že si připomeneme, co jsou Benátky nad Jizerou a kde leží. No my možná tady, co jsme z Prahy, trochu tušíme, ale možná se na nás kouká někdo ze vzdálenějších oblastí českých zemí, tak pojďme připomenout, že leží na jezeře asi 40 km severovýchodním směrem od Prahy. Tady je Praha, tady dělá to Péčko, Hradčany a tady jsou Benátky nad Jizerou směrem na Boleslav, Turnov a Liberec. Tady je Mělník, tady teče Labe. Tady vidíme, že dodneska jsou tam poměrně rozsáhlé lesy v okolí, ale mnohem přehlednější je mapa cest, že? Takže do Benátek se nejlépe dostaneme po dálnici D10. Během 15 minut možná, záleží o tom, jak rychle jedete samozřejmě. Takže je to tady a Boleslav je někde tady nahoře, takže Praha, Boleslav, Benátky jsou někde tady 15 km od Boleslav. Toto je ortofotomapa. Středověké město, to se rozkládá tady, i zámek, ten je tady, leží na vyvýšeném ostrohu nad řekou Jizerou, která je tady. Tady ten obrovský rozsáhlý komplex, to je bývalé Karborundum, prostě velký průmyslový komplex, dneska dál tedy žije v jiném kontextu. Ale to staré město je tady hlavní náměstí, Husovo náměstí.
V detailu tady vidíme konec toho náměstí a tady se prochází do nádherného zámeckého parku. Tady jsou nově obnovené vinice pod zámkem. A tady je ten zámek, má několik traktů a tady je přilehlý kostel. Takhle vypadá z pohledu ten zámek a je tady zachycen právě z toho pohledu dominantního renesančního křídla představby. Má nádherná zgrafita. Ten zámek byl přebudován, původně vystavěn na ruinách kláštera dávného, který tam byl. Je renesanční, ta přestavba začala v roce 1526 a trvala skoro půl století. A ta zgrafitová úchvatná výzdoba, kde jsou ty různé lovecké a mytologické motivy, byla dokončena z roku 1599. To je ta přestavba, to je ten rok, kdy tam přichází Tycho Brahe. Takže to, co tady vidíme, je z té doby, kdy Brahe tam přichází. A tady v druhém patře, tady nahoře je dnes muzeum, a je to přesně to patro, které věnoval císař Rudolf II. Jeho kancelář Tychonovi, myslím asi 13 místností, a tam žil se svojí rodinou a těmi pomocníky a snažil se tam vybudovat nový Uradiborg. Tedy zhruba asi rok, 1599 až 1600. Tam tedy potkává během toho ročního pobytu Johannese Keplera. Rozhodně stojí za toto místo navštívit. Je tam krásná expozice, dokonce dvě expozice věnované historii astronomie a samozřejmě také přímo Keplerovi a Brahemu, ale také je tam síň Bedřicha Smetany, protože Jabkenice jsou jenom asi 10 kilometrů od toho. Tam prožil poslední léta a skládal svý možná největší díla Bedřich Smetana. A je tam také hudební síň rodu Bendů a tak dále, takže jsou tam samozřejmě lokální památky z toho místa a tak dále, že jo, historické a tak dále. Takže to muzeum je úplně krásné a stojí za toho navštívit. Ale pojďme se podívat nahoru toho druhého patra. Všimněte si tady toho prolomeného okna. No, to byla Brahe pozorovatelná samozřejmě. Když se podíváte zevnitř tady, tak vidíte, že tady prostě to bylo vylomeno schválně proto, aby tam bylo možnost sledovat přímo ten jižní obzor. A tady, když se podíváte v detailu, je tady vyznačena linie místního poledníku, který tam tenkrát proměřil Tycho Brahe. Tady je detail. Benátecký poledník 14 stupňů 59 minut 34 stupňů šířky délky. A změřili šířku. Takže tohle to je památka přímo na Braheho, tady v té krásné dubové podlaze je tam poledník vyznačen. Takhle je pohled do toho muzea. Je pěkně udělané, moderně. Tady jsou Tychovy, repliky Tychových přístrojů ve zmenšené podobě. Tady samozřejmě vidíme Ptolemája, že jo, Koperníka, Braheho a Keplera. A ty jejich světové systémy a modely a tak dále. Takže ta expozice je krásná a vhled doporučuji navštívit. Tak tím bychom ukončili toto úvodní pasáž o místě setkání a možná mi dovolíte, abych mezi těmi dějstvími toho mého dramatu tady udělal malou pauzu a vyjádřil se trošku osobněji k tomu a možná jindy možná nebude příležitost to říct. Já od svého mládí mám k Benátkám nad Jizerou opravdu ryze osobní vztah. Jako od svého dětství, mládí a dospívání jsem věděl o Benátkách a o tom, že tam šly dějiny astronomie, protože já jsem se narodil tady v Mladé Boleslavi, 15 kilometrů přesně podél Jizery, v roce 1963, to snad ještě můžu prozradit. Takže 15 kilometrů, to je blízkost. Takže já vlastně, když jsem si vzpomínal, když jsem se poprvé dozvěděl o nějakém Keplerovi a Brahem, tak já fakt nevím. To nějak jako vím od dětství od rodičů, protože ta blízkost těch Benátek byla taková, že jsme tam často jezdili. Tak jsme se jezdili koupat do těch Jabkenic, prostě tam je pěkný rybník mezi těch lesích a v té oboře, a tak jsme jezdili přes ty Benátky. Tak já fakt nevím, od kdy vím o Keplerovi a Brahem. Prostě to byly součást mého dětství. A těch konotací je víc, kdybych teda mohl, dovolte mi to, omlouvám se za to. Jo. Můj otec, inženýr, architekt Jiří Podolský, pracoval na stavebním odboru okresu Mladá Boleslav v 60. letech. A potom po těch komunistických čistkách, po ruské okupaci, odešel do krajského projektového ústavu. A tam měl na starosti stavební rozvoj a urbanistiku částečně Boleslavy, ale částečně některých měst a vesnic v okolí. A do jeho gesce patřilo taky Hradiště, Mnichovo a Benátky nad Jizerou. Já jsem tam s ním také občas jezdíval kvůli těm jeho architektonickým povinnostem a dokonce někdy, myslím, byl to rok 1980, když byly prázdniny, byl jsem na Gimplu, jak jsem si chtěl přivydělat, tak mě najal do ateliéru a já jsem byl kreslič. Tak jsem se živil tím, že jsem na pauzách na prkně kreslil těma redisperama a tenkrát jeden z úkolů bylo nakreslit plánek
tady toho podhradí, toho podzámčí benáteckého. Takže já jsem kreslil plán o Bodře a tenkrát jsem znal všechny tam ty parcely, domečky, uličky, možná i stromečky. Takže já jsem strávil měsíc tím, že jsem kreslil plán tady toho podzámčí v roce 80. Tak to je jedna konotace, kterou jsem si vzpomněl, když jsem přemýšlel o tom, jaký mám vztah k Benátkám. Na Gimplu jsem měl blízké kamarády a ty všichni žili tady podél jízery. Vlastně jsem si uvědomil. Kolega Petr Svárovský bydlel tady u Bezděčína, tady v Zámostí, to je nad Jizerou. Radim Vondráček, ten byl tady v Brocích, to je taky u Jizery. A Petr Vodička, ten byl přímo v Benátkách. Jo. A my jsme se jako dost jako kamarádili a tak stačilo vzít kolo a tak jsme se různě navštěvovali prostě tam a zpátky. Tak to je další konotace. A pak samozřejmě, když mě vzali teda na Matfis a začal jsem studovat na vysoké škole, tak jsem jezdil do Prahy, byl jsem na koleji a samozřejmě ten autobus jezdí přes Benátky, že? Takže dvakrát týdně jsem tam stál pod tím zámkem a koukal na ně a tak to už jsem věděl, co bude na astronomii. Tak tím bych s dovolením ukončil toto odbočku, možná hloupou, ale cítím říct, že k tomuto místu mám vztah od dětství a každopádně doporučuji navštívit ten zámek, který má krásnou expozici. Ten park kolem je opraven z evropských fondů dneska krásně. A uctíváme tam teda ty velké Evropany. Brahe byl dánský astronom a Kepler byl Němec. A to jako, to je ta Evropa, ne? Jakože my tady si vážíme z těchto těch lidí. Tak prosím, toto je konec úvodu, jo, a končím s osobním povídáním. Popsali jsme scénu setkání, zámek. A teď ty oba protagonisty, už o nich částečně byla řeč, je na čase představit trošku detailněji. Oba byli zcela výjimeční astronomové. Tycho Brahe nejlepší pozorovatel, jak říká Zdeněk Horský, a Johannes Kepler nejlepší teoretik dané epochy, přímo říká, a jejich schopnosti se dokonale doplnily při pátrání po správném modelu světa, kosmu. A v tom je ta zápletka toho celého představení. Tak teď Tycho Brahe, narozen 1546, v době, kdy se tam přebudovává ten zámek, že v Benátkách nad Jizerou, na té renesanční podobě vlastně, narodil se, křestním jménem je Tygge, v tom dánském kontextu, narodil se jako šlechtic, pocházel ze starého rodu v dánském Knudstrupu a ten leží tadyhle, dneska je to Švédsko, za úžinou Eresu. A ta se mu stala osudnou, tato úžina, protože, nebudu zabíhat do podrobností, ale bylo mu vléno králem dánským věnován tento ostrůvek Hven, kde vybudoval tu svoji slavnou observatoř Uraniborg. V letech 1576 až 80 velkým nákladem a velkým úsilím a pak dál ještě tedy v úžině Øresund, vidíte, kolik tam plul lodí, velice významný komunikační prostor na ostrově Hven. Jedinečná observatoř nazvali Uraniborg, bohyně astronomie řecká. Je to asi 30 km od Kodaně, které je někde tadyhle nákladem, více než tuny zlata. Tak můžete si to přepočíst. Tuna zlata je i dnešní dobu poměrně velký majetek, tak ten byl investován do této unikátní observatoře, něco jako 100 000 dolarů. A tam provedl bezprecedentní řadu extrémně přesných astronomických pozorování, o tom už jistě byla řeč, a zejména pohyb Marsu, a ta přesnost byla bezprecedentní. Ořád zlepšila to, co bylo známo předtím. Před Brahem se měřilo polohy objektů na nebi s přesností 10, 15, 20 úlových minut. A Brahemu se to podařilo stáhnout na, řekněme, jednu, dvě úhlové minuty. O jeden řád. A to sehrálo naprosto klíčovou roli, protože, jak pak uvidíme, Kepler zjistil odchylky soustavy Ptolemájovy a tak dále od skutečnosti o 8 úhlových minut. Takže kdyby ta měření byla řádu 10 úhlových minut, no tak se nedá rozlišit, ale ona byla 4x lepší. Takže to je zásadní informace samozřejmě. Mimochodem, když už o tom hovoříme, tadyhle leží ten Elsinor, že jo? To je Hamletův jako prostor toho dramatu, tak to je tady. Jedinečná observatoř. Tady vidíme na tomto vyobrazení z trochu pozdější doby, uchvatná struktura, architektonická, abych znova řekl tedy. To je půdorys nebo topologie, topografie toho ostrova. Je malinký ostrov, 4x2 kilometry zhruba řečeno, tady jsou nějaké rybníky. A ta observatoř byla tady někde uprostřed, tady 40 metrů nad mořem, to je taková jenom malinká vyvýšenina. A vypadala nějak takhle v tom detailu. Byl to jasný plán, který za chvilku se k tomu dostanu. Ideový návrh samozřejmě Tycho Brahe. Takhle to vypadalo v době své největší slávy, obklopeno zahradami, i užitkovými zahradami, observatoře v každém rohu a podobně.
Dneska z toho mnoho nezbylo jenom základy. Já jsem tam teda nikdy nebyl, ale jsou tady přítomní lidé, kteří tam byli, můžou dosvědčit a říct si potom, jak to na ně tam tenkrát dneska působí. Je tam socha v ráju, která hledí k nebesům. No. Tady je ještě taková pobočná observatoř, malá, byla v té době. Ten plán archeologický je úchvatný. Tady je půdorys, vidíte, je to vlastně čtvercový, tady jsou ty chodby, takhle, tady jsou čtyři velké pokoje a tady jsou kruhové přístavby, tam byly ty observatoře do značné míry. Když to rozebereme, tady dole v podzemí byla laboratoř, chemická, bychom dneska řekli, alchemická, metalurgická. Tady byla knihovna v tom přízemí, zimní jídelna, tři ložnice, nad tím ta hlavní část, asi čtyři hlavní pozorovatelny na všech světových stranách, ještě takové jako balustrády, tam se pozorovalo, že zvenčí, letní jídelna, komory a pak nahoře osm ložnic pro asistenty. To je astronomický ústav, to není jako jedna budova. To je astronomický ústav per se. A tady je ta satelitní observatoř Stellenbosch, která byla asi několik set metrů od této observatoře, částečně podzemní z důvodu chvění přístrojů a jako lepších pozorovacích podmínek a tak dále. Tak velkolepý koncept. Brahy pozorování jsou tady symbolizovány tímto úchvatným obrázkem, také z trošku pozdější doby, kde vidíme tady Brahého a jeho pomocníky u toho obrovského zedního kvadrantu a tady vidíme zase zpátky ten plán toho v Ladiborgu. Takže alchemická laboratoř, tady se mi líbí ten Braheho pejsek, jak tady takhle mu leží u nohou. Tady jsou diskuze u těch armilárních sfér a globů a tady jsou ti pozorovatelé, sextanty, kvadranty, armilární sféry a tady je ten obrovský zední kvadrant Tychonův, největší přístroj s noniovými stupnicemi, tady jeden pozorovatel přes záměrné válce, aby to bylo více přesné, pozoruje výšku toho tělesa, tady druhý pomocník měří čas, má tam několik hodin, že bych to měl pokud možno zprůměrováno nějak, a ta třetí zapisuje při světu svíce ty čísla tam do těch tabulek. A to nejcennější na tom všem je tady to na té poličce nad tím Bráhem. To jsou ta pozorování za 20 let. Den za danem, noc za nocí, pozorování objektů na obloze. Tak to je tady, to jsou ty cenný data, ke kterým se chtěl dostat Kepler. Od roku 76 do roku 98, kdy odchází v podstatě do exilu přes Německo do Prahy. Tyto úžasné přístroje popsal sám pak v této knize, která se překládá jako Přístroje obnovené astronomie. Vydáno to bylo v Hamburku, bychom dneska řekli, na tom zámku Mansbecku, 1598. A vlastně na základě této nádherně vydané knihy on scháněl sponzory a tím sponzorem se naštěstí stal přímo císař a tak to samozřejmě posunulo ty věci dále. Dneska máme k dispozici, jo, tady jsou ty přístroje, tak můžete se podívat, jo, tady je sextant, armilární sféra, spousta dalších přístrojů. Několik desítek takhle popsal na nádherných vyobrazeních. Dneska máme k dispozici český překlad za sluhou manželů Hadravových, vydáno v roce 1996. Dokonce vyšla faksimile té mechaniky, těch přístrojů na astronomie. Jako vlastně bibliografický vydání. Tycho se ocitá v Praze, už víme asi proč. V exilu odchází přes Německo. Tam se mimochodem zastavuje a potkává se se svým osobním přítelem Jeseniem na cestě. A v roce 99, v červnu, půl roku před koncem, teda přelomem století, protože pro mě se století mění z roku 99 na 00, jo, jako je to takový logický, a ne z 00 na 01, jo, tak prosím, je to nové století, bude začínat, dostává se na dvůr císaře Rudolfa II. A stává se posléze císařským astronomem. Jeho osobní přátelé, Jan Jasina, jak jsem tady zmínil, a také Tadeáš Hájek z Hájku, to je osobnost asi největší z předověců druhé poloviny 16. století a měli bychom ho vzpomenout, musíme ho vzpomenout, tady ho máme na tom dřevořezu. Toto jsem okopíroval z patřičné knížky, z patřičné stránky té knihy Horského, to je ten dřevořez tam zedplkovaný. Český neznačný přírodovědec, astronom, matematik, alchymista, osobní lékař Rudolfa II. Dožil se poměrně vysokého věku, 75 let, ale vidíte, že bohužel s Brahem už si moc nepopovídali, protože Brahe přichází tedy že na konci roku 99 a tady až Hájek umírá o dva roky později. Tak potkali se, ale kdyby spolu žili delší dobu, tak asi by možná spolu mohli pozorovat a tak dále. Znali se odedávna. Byli v dlouholetém kontaktu skrze dopisy a vědecké práce. Oba pozorovali
dva význačné jevy, které právě předznamenaly páto aristotelovského konceptu světa. Jedno bylo supernova v roce 72 souhvězdí Kasiopeje a druhé bylo kometa v roce 1577, která se objevila a byla obrovská. Podívejte se na to, tady ten její ohon byl prostě obrovský a měnil se to, co je opravdu z toho Hajkova spisu vydaného v roce 1578 a podobně vydal svůj spis, samozřejmě také Bráhe. Tady mimochodem je teda pozorování, to je zase z jiného Hajkova spisu, vydáno v Frankfurtu. Všimněte si, to je vydáno v Praze. Takže ta kvalita toho knihtisku tady v Praze v té době, že jo, byla také úžasná. Tady je vidět pod Kasiopeou, že jo, antickou mým vyobrazením, je tady ta nova znázorněna. Mimochodem, kolik je ten v té době Keplerovi? Pár let a na tu kometu se dívá. A nesmírně ho to muselo oslovit a pak přes Tübingen se stává astronomem. A tak tato kometa sehrála svoji významnou roli. A sehrála svoji významnou roli. Zaprvé v tom, že se objevil nový objekt, nová zářící hvězda na obloze ve sféře Stális, kde se nemá podle Aristotela nic dít. A druhá věc byla, že prokazatelně, a to byla spolupráce Bráheho a Hájka, bylo prokázáno, že kometa je v supralunární vzdálenosti, že to není meteorický objev, že to není tady někde v atmosféře, že to není tady na Zemi. Je to daleko za dráhou měsíce, někde mezi planetami, což také byl. Tam se objevil nový objekt, který byl dynamický a neměl by tam být, že podle Aristotela nějak logicky. Takže to bylo velice důležité. Bráhe ve svém spisu dokazuje, že to je supralunární vzdálenost na základě denního pohybu otáčení Země, takže on nepotřeboval to druhé měření, ale tím, že získal měření od Hájka, tak měli daleko větší základnu, protože Uraniborg a Praha jsou od sebe pár tisíc kilometrů a samozřejmě ta triangulace je, takže mohli stanovit tu vzdálenost toho objektu do ještě větší vzdálenosti, že? Takže to sehrálo svoji významnou roli, takže je nutné dávat souřadně tady tyto pozorování a byl to právě Tadeáš Hájek z Hájku a Jesenius, kteří přesvědčili asi ne přímo císaře, ale více kancléře a ty pak přesvědčili císaře, aby povolal Bráheho do Prahy. Tak to jsme představili v rychlosti pozorovatele. A teď tedy toho teoretika. Je o generaci mladší a tady jeho mládí popisuje Zdeněk Horský na straně 44 v této kapitole, která se jmenuje Mladý Kepler. A v úvodu tady vidíte, to je přímo tady to motto, které tam Zdeněk Horský zvolil, cituje ze začátku Keplerova vlastního horoskopu z té doby, 1597. A Kepler sám o sobě v horoskopu píše, nebo mezi hvězdami zjistil, že tento člověk se narodil s údělem mařit převážně čas nejobtížnějšími úkoly. Před nimiž jiní zbázní couvají. To přesně vystihuje jeho život. Johannes Kepler, narozen 1571, takže když zpátky dostudujeme tu kometu, bylo mu 6 let. V 6 letech je člověk ovlivněn velice silně tím, co se děje na obloze, že je takhle spektakulární, že? A je to úplný protipol v nějakém slova smyslu Bráheho, protože pochází naopak z velice nuzných poměrů. Narodil se ve Walderstadtu u Stuttgartu. Tady vidíme jeho rodný dům. Tady na náměstí dneska má úžasnou, impozantní, možná až moc pompézní sochu a ten jeho rodný dům je tady, to hrázněná budova tady v rohu toho náměstí. Tak tady dneska tam je Keplerovo muzeum, tak to je jeho rodiště. A já nebudu popisovat jeho život, protože to by bylo složité a nemáme na to tady čas. Přečtěte si z Horského nebo jakýkoliv jiný životopis, na internetu se o tom dočtete kdekoliv. Podařilo se mu dostat na univerzitu v Tübingen, kde studoval v těchto letech. Pocházel z luteránského prostředí, to chtěl být knězem luteránským, ale nakonec to dopadlo jinak, protože jeho velkým učitelem byl vynikající astronom Mestlin. A ten mu poté zajistil místo ve Štýrském Hradci na protestantském stavovském gymnáziu, kde se stává učitelem matematiky. Takže to je jeho první vlastně zaměstnání, bychom řekli, do roku 1998. V té době se žení s Barbarou Millerovou. Tady je vidíme na takovém hezkém medailonku, myslím, z té doby. Tak tady vidíme mladého Keplera. Ale musí odejít kvůli víře.
srpnu roku 1600. To jsme krátce po setkání s bráhem tady v Benátkách. Jsou vypovězení, protože odmítli konvertovat ke katolicismu a musí odejít. A usazuje se a může pobývat 12 celých let, tedy v tolerantním prostředí poblíž císařského dvora Rudolfa II. V tolerantní Praze. Takže tady ty náboženské spory sehrály docela zásadní vliv na Keplerovy osudy a hned na začátku jeho života, ale dneska bychom řekli, kdyby to bylo jinak, tak se možná Kepler s Bráhem nesetkali, tak neseznámil, on by se k těm datům nedostal a kdo ví, jak by se vyvíjel osud lidstva. Dějiny vědy by šly trošku jinak. Tak asi, dneska bychom asi znali Keplerovy zákony, ale třeba by se jmenovali po někom jiném, že jo? Tak já nevím. Jako takový ty alternativní historie, tak můžeme spekulovat, ale je to trošku nesmyslné, že? Ale tak toto bylo docela klíčové. Jo? Bylo to v době jednání mezi Bráhem a Keplerem a Kepler si nebyl úplně jist, jestli vlastně k Bráhemu chce za těch podmínek, které mu kladl, protože on mu vlastně nenabídl místo. On chtěl být jeho asistentem, ale neměl pro něj trvalé místo. A Bráhe taky mu úplně ten Kepler nesedl. Jako to jejich přátelství nebo vztah byl poměrně složitý. Tak jako... Takže nakonec vlastně on musel odejít do té Prahy a tak dobře, zaplať pánbůh za to. My patrioticky tady si můžeme. Dobře, tak. V té době už vydal toto dílo. Měl za sebou knižní publikaci Kosmografické mystérium. A mimochodem to se hrálo taky významnou roli, protože teprve poté otec Barbary Millerové svolil ke sňatku, že tedy... Tak, dobře. Takže vydá toto dílo a toto je ten slavný obrázek, který se vyskytuje v dějinách astronomie. Je to takový ten nádherný, ale naprosto nesmyslný a šílený koncept, že lze vysvětlit velikosti drah planet kruhových, takže do sebe vkládáme platonská tělesa a když se to spočítá, tak to tak jako víceméně funguje s tehdejší nepřesností znalosti těch poloměrů dráh, tak samozřejmě. Ale samozřejmě Kepler matematikus, že jo, to bylo jeho taková jako seminární práce vlastně, ne, jako byl osloven tím konceptem, že prostě by to takhle šlo vysvětlit, ale uvědomte si, on tím vlastně nepřímo nebo přímo argumentuje ve prospěch heliocentrické soustavy, která tenkrát byla v podstatě ještě tabu, a to možná ještě v tom luteránském prostředí, natož v katolickém prostředí. Tak to je, on vlastně se stává heliocentrikem okamžitě, protože Mestlin ho právě seznamuje na svých přednáškách s Koperníkovým dílem. Takže a jemu to přijde přirozeně, že tak musí být, on to tak cítí. Tak, a tady vlastně to automaticky bere, on ani nepřemýšlí o tom, že by ta země měla být tam někde uprostřed. Tak to je ta konotace a dneska samozřejmě vím, že to je nesmysl. Ale je to nádherný nesmysl. Prostě to je esence matematiky. Nebo to je esence, jak matematici nahlížejí svět, když zůstanou jenom u té matematiky. To je nádhera. Jo? To je prostě krásné, ale nemusí to být ta správná realita. No a abych řekl, já jsem teoretický fyzik nakonec, že? Takže já k tomu mám blízko a v tom cítím meze té teoretické fyziky. Když se příliš otrhneme od té empirie, od té reality, tak můžeme dělat fantazie. Krásné, ale jenom fantazie. Tak to je jenom takové mé poučení a krédo, jak to nahlížím. A tady došlo k té krásné korekci, protože na základě toho střetu s realitou, s těmi daty Kepler, tak mění svůj názor a jako má jiné harmonie sfér než tyto. Tady máme detail, není to krásné, to je prostě nádhera, ne? Tady máme sluníčko a tady máme ty pravidelné mnohostěny. Konvexní. On pak má ty konkávní krásné hvězdice a tak, ale neexistuje víc těles, které jsou pravidelné mnohouhelníky a mnohostěny, které by byly konvexní. To jsou oni. Tak, popsali jsme scénu setkání Benátky nad jezerem. A představili jsme oba hlavní hrdiny. Mimochodem ten kulhánek tady vidíte, co namaloval tomu Keplerovi do těch rukou. A Bráhe mu tady dal tu armilární sféru, ale v hlavě mají něco jiného. V hlavě tady má Tycho Brahe ten svůj kombinovaný geoheliocentrický systém, který Kepler nemá rád. Protože on v hlavě má ten heliocentrický systém a pak ho byl lepší o tu elipsu, kterou má v té hlavě. Tak když Kulhánek dělal tohle dílo, tak věděl, co dělá a co tam má nakreslit. To není jenom litografie, to je obsah té litografie. Že? Tak, pardon. Zbývá už jen ta zápletka, tak víme, jaká bude. Jako nic menšího než vědecké pátrání po správném modelu kosmu, protože těch modelů matematických může být nepřeberné množství. Jsme po Koperníkovi, už jsem o něm hovořil. O objezích nebeských sfér vychází v roce 1543.
Koperník už se moc dostává, píše se, dostává to na smrtelné posteli, ty výtisky, a k svému zděšení zjišťuje, že tam kdo si dodal něco, co tam nemělo být, předmluvu, která to vlastně bagatelizuje. Ale to, o tom tady nechci hovořit. Tady jenom vidíme titulní stranu a tady pak rukopis, tady je sol uprostřed, opravdu. Takže jsme v roce 1543 a tím začíná reálný pád geocentrické soustavy a aristotelského vidění světa a trvá mnoho desetiletí, ale už někdy kolem roku 1600 se ta geocentrická soustava stává neudržitelná postupně, například kvůli té supernově, o níž byla řeč, kometám a dalším jevům. Pro mě je to symbolizováno tímto úžasným artefaktem, který najdete ve Florencii v Galově muzeu inventární číslo 714. To je monumentální ptolemájovská armilární sféra, velká 4 metry. U toho stojíte a máte tam před sebou tuto totální pompéznost, jako ze zlata, pozlacené dřevo a soustava ozubených dřevěných kol, které se otáčejí, to se fakt jako přihýbe, jo? A mají teda si jako ukazovat, kde je která planeta a slunce a měsíc vůči Zemi. Tady je ta Země uprostřed, tam krčí, jako jo. Ale všimněte si, to je Antonio Santucci 1588-93, jak precizně je tady vykreslená obraz Středozemního moře, jo? Jako Afriky a Saudská Arábie. To je fantastický, jo? To je umělecké dílo a zeměpisné, geografické dílo. Jo? Před rokem 1600. Toto je pro mě symbol vyumělkované složitosti aristotelovsko-ptolemajského pojetí světa. Tak to je jenom taková zase umělecká vizualizace toho, o čem tady hovořím, že někdy právě kolem roku 1600 v okamžiku setkání našich dvou hrdinů nastává tento pád, ta celá struktura začíná drolit už neudržitelným způsobem. Pojďme si je připomenout, ty systémy světa, tady na jakémsi kolorovaném měděritu z roku 1719, to 100 let později, takže tam jsou už některé nové věci, ale tady máme zase armilární sféru a tady máme nějaké ty systémy světa. Tady máme tu geocentrickou, ptolemájovskou soustavu, řekněme. Tady máme Zemi, vzduch, oheň, tady běhá Luna, Merkur, Venuše, Slunce a tak dále. A tady je ta nebeská křišťálová klemba. Tady máme, že jo, Empyrea, Premier Mobile a tak dále, a tak dále. Krystalin tady, křišťálová sféra tam někde v dálce. Tak to je Aristoteles, Ptolemaios. V centru je Zem. Koperník přichází s tímto uspořádáním světa, tím rozumným uspořádáním. To musím říct, kinematicky je to úplně jedno, kde je střed souřadné soustavy, vůči níž měříte své objekty. Dynamicky to není jedno, protože když dáte do středu své soustavy nejtěžší objekt střední soustavy, tak je celá fyzika přirozenější, snažší, logičtější. A lépe se počítá. Dynamicky to není jedno. A to je ta cesta k té fyzice od geometrie a našich zbožných přání. Takže Koperník má tady sluníčko, které září, Merkur, Venuše, Země, kolem níž běhá Luna, Mars. Všimněte si, že to je z pozdější doby. Tady běhají kolem Jupitera a Saturna už oběžnice. To samozřejmě je až po Galileových pozorováních. Takže toto je heliocentrická soustava Koperník. A pak je tady třetí soustava, Bráhova, která je kompromisní. Je to taková zvláštní věc, že Bráhe setrvává u staré soustavy, v tom smyslu, že Země je uprostřed a kolem běhá Luna. A kolem ní běhá, Země běhá Slunce. Ale kolem Slunce pak všechno ostatní. Tohle je vážné narušení ptolemajovské soustavy, protože tam by se ty křišťálové sféry protínaly, to nemůžou, že jo? Takže v této soustavě ty křišťálové sféry být už nemůžou a to má své důsledky koncepční, že? Ale přesto tu Zemi pořád ponechává konzervativně ve středu.
Tady ho máme, tady je ten původní obrázek, který tady má. Všimněte si, tady je ta Země a Měsíc a tady je to Slunce a kolem něj běhají ty ostatní planety. A mimochodem, tady má umístěnou tu kometu, kterou pozorovali v tom roce 1577. Jo? To je z toho spisu. A teď si řeknete, nejlepší pozorovatel té doby, bez nějž by Kepler nemohl udělat, co udělal, má tuto bláznivou představu. No on proto měl vážný důvod, protože to byl pozorovatel a on nechtěl tvořit hypotézy, které měl podložené. On věděl, že by přestoupil na heliocentrickou víru představu, kdyby pozoroval denní paralaxu Marsu. To je triangulace. Vy máte někde vzdálený objekt, třeba Měsíc, a pozorujete ho ráno a Země se otáčí, jako pozorujete večer. Na pozadí máte plán hvězd, které se nehýbou. To je ten projekční plátno v nekonečnu. A na jeho pozadí blízkosti máte objekt. A samozřejmě během toho denního pohybu ho vidíte, jak se ten obraz pohybuje mezi hvězdami. To je triangulace. Denní paralaxa. Protože Země je dost velká, 10 000 km, tak můžete měřit třeba 5 000 km základnu, protože nevidíte při rozbřesku a večer. Tak jste schopni, když měřil takhle přesně ty úhly, triangulovat. A on nenaměřil denní paralaxu Marsu. Jinými slovy, Mars byl dál, než byl schopen s tou svojí přesností dosáhnout. A proto zůstal u té své soustavy, protože kdyby naměřil paralaxu Marsu, tak je z něj okamžitě Koperníkovec. Ale on ji nenaměřil. Ale všimněte si, jak byl blízko. On měřil s přesností 1-2 úhlové minuty a paralaxa Marsu je půl minuty. Kdyby svá měření zpřesnil 2x, 3x, 4x, tak viděl a dokázal, že Mars je tak daleko a to by měl nějaké důsledky, to protínání a, tak, a další úvahy a vlastně by tohle to padlo a on by byl a měl by tuto soustavu. Tak prosím, to je, teď jsem tady zapřel trošku detailů, ale chtěl jsem naznačit, že Bráhe měl své dobré důvody, proč vymýšlel toto. Pardon, ještě se k tomu vrátím. To se hrálo svoji roli v příchodu do Prahy, tak já to možná už nechám svítit. Rudolfínská Praha je další téma, teda to setkání lidí tady, těch míst, těch myšlenek. On se dostal do velkého sporu s tehdejším císařským astronomem Urcem, který ho naskl, že mu Bráhe ukradl tu myšlenku a tak dále. A vlastně popravdě řečeno, nejdřív vůbec Bráhe chtěl Keplera proto, aby mu pomohl obhájit tento systém a dokázat, že to tak nebylo a tak dále. Tak to sehrálo svoji roli, ale to nás už odkazuje do detailů těch věcí, na které tady není čas. Ocitáme se v Rudolfínské Praze a já tentokrát tady jsem použil zase litografii od Adolfa Borna. Ta se přímo jmenuje Audience u císaře Rudolfa. A je z roku teda 1986. Je vidět, že Born i Kulhánek ve stejné době byli inspirováni tady tímhletím a nakreslili, udělali spoustu jiných litografií na toto téma, jak Kulhánek, tak Born. Tady máme samozřejmě císaře a tady máme přímo Keplera. Tady to je Johannes Kepler a dnes se tady něco, no má teda tu armilární sféru taky, no tak dobře. Potřebuje oboje. Zdeněk Horský to popisuje. Velice pečlivě vlastně tím začíná celou tu svoji knihu. To je na straně 12. Rudolfínská Praha. A tady to motto úvodní zvolil Keplerovu rozvahu. On si píše úvahy o tom, jestli půjde k Bráhemu, jestli půjde do Prahy. Je to tedy z roku 1600 a píše, je také třeba vzít v úvahu, které místo bych si chtěl vyvolit k pobytu. Praha je vhodná pro má studia. Je tam čilý styk národů, tak to pokračuje. Tak to je motto, které vykresluje tu situaci, ale krásně vykreslují tyhle ty dva obrázky. Tady máme samozřejmě Rudolfa, to je dneska v Kunsthistorickém muzeu ve Vídni, zase Hans von Aachen, Rudolf, velice naturalistický obraz melancholického císaře. A tady máme dvě slavné veduty, bych řekl, Vratislavský prospekt, Dřevoryt z roku 1562, a o pouhých 40 let později úchvatný tady Měděryt, Sádelerův prospekt, jako 1606. To je ta doba, kde je tady Kepler. Bráhe bohužel už zemřel. Tak to je doba, jak viděl, takhle viděl Prahu Kepler. Se všemi detaily. Od roku 1583 to bylo politické centrum říše, protože Rudolf přemístil svůj dvůr sem z mnoha důvodů, mimo jiné kvůli tureckému nebezpečí, že ohrožoval už přímo Vídeň. A tak dále, a politické vlivy tam byly, ale od roku 1600 je to astronomické centrum světa. Proč? No, kvůli těm dvěma protagonistům, o nich tady už po několikáté hovořím. Jejich schopnosti se dokonale doplnily v pátrání po sváném modelu kosmu, to už jsem řekl.
i přes rozdíly věku, povah, původu a majetku, už jsem také řekl, Kepler odvodil své zákony z těchto dat. Pojďme citovat Keplera, co zase je skopírováno, zdigitalizováno z té horského knihy. V dopise svému učiteli Mestlinovi, a to je datováno 5. března 1605, píše, za jedinou poctu si počítám, že jsem byl božským řízením přiveden k Tychonovým pozorováním. Tak zase, Horský zvolil toto motto. Tím se dostávám k těm pozorováním ještě, jeho observatoře. O Uraniborgu jsme už hovořili. Když se ale podíváte tady do rohu, tak tady vidíte další observatoře Bráheho. Nahoře je ta Hamburská, kde se tedy zdržel Bráha jistou dobu a vydal tam tu úchvatnou knihu Přístroj obnovené astronomie. A tady jsou Benátky, je to možná dost italizované, takový útes nad tou jezerou, no? Ale jsou to Benátky. Ale tady dole, pak uvidíme Prahu. Mimochodem, jak to bylo? Přímluvou, určitě tady je Hájka z Hájku a jiných Jesenie a tak dále, císař nabídl k dispozici Bráhemu celkem 3 zámky, které byly jako v jeho dispozici v té době. Brandýs nad Labem, Lysou nad Labem a Benátky nad jezerou. Všechny 3 renesanční zámky leží na řece. To není náhoda. To bylo proto, aby z Hamburku, po Labi a třeba jezeře mohl Bráhe dopravit ty své úžasné, velké a drahocenné přístroje, které převezl z Hvenu do Hamburku. Takže to není náhoda. Nakonec tedy zvolil, jak víme, Benátky z důvodu možná toho, že tam lepší jižní obzor a tak dále. Tak to nebudeme rozebírat dál. Tam ovšem nepozoroval dlouho. Byli tam, jak víme, už jenom asi rok, a jde zpátky do Prahy, asi aby byl blíž dvoru, bylo to praktičtější a císař ho chtěl mít blíž a podobně. A tady jsou tedy ty 2 pozorovatelny v Praze. Jedna je Kurcův dům na Hradčanech a druhá krásné zahrady, ale to hrádek na Hradčanech, tak v podstatě jako blízkosti toho hradu. Že? Tady je máme v tom detailu, to je vycumovaný tady tyhle ty 3 medailonky, tak ty jsou tady. Tak tady máme ty Benátky v detailu. Tohle je Kurtiův dům na Pohořelci a tady teda zahrady, hradu tady je Míčovna a tady teda Belvedere. Zatím už byly louky a nic. Benátky už jsme o nich hovořili, tak tady je ten Kurtiův dům na Hradčanech, nestojí, jsou tam dnes jenom základy, ale stojí tam to jejich sousuší. A tady teda pražský Belvedere, takže další konotace na architekturu, kterou chápete, že nemůžu pominout. Takže omlouvám se, teď zase budu chvilku hovořit o pražském Belvedéru, protože to je další uchvatná věc rudolfínské, vlastně ještě před rudolfínské Prahy. Ale nejdřív trochu slov tady o tom místě, kde dneska stojí Keplerovo gymnázium s příhodným názvem. Bývalý dům císařského místokancléře Jakuba Kurce ze Senftenavy, Kurce neboli Curtia latinsky, Curtiův dům, který zemřel krátce předtím, 1594, a dům od vdovy Kurcovi odkoupil císař vlastně pro Bráheho. No, takže to bylo, jakým způsobem se stalo, že Bráhe a Kepler pobývali nějaký čas tady v tomto místě. A ono vlastně to nebyl jen tak nějaký dům. To byl celý renesanční letohrádek, jako se spoustou stavení kolem na nejvyšším místě Hradčan. A kolem byly ty louky a tak, takže to bylo docela dobrý místo pro pozorovatelnu. Jo. Pravda, Strahov je ještě výš a jako Petřín ještě výš, ale je to nejvyšší místo těch Hradčan. Jo? Takže to tam bylo docela dobrý místo a taky pozorovali tam ze zahrad a podobně. Tak tady máme to sousuší, tady pod tím jsou někde ty základy a podobně. Ale daleko impozantnější pozorovatelná je tohle. Kdyby se dneska za evropský peníze stavěly naše budovy vědecké, které vypadaly takhle, to by bylo krásné, ne? Jako. Tak původně to samozřejmě nebyla žádná observatoř, ale byl to letohrádek, ale pro kratochvílné hrádky dvoru a císaře a tak, a relaxaci, lusthaus. Ale ještě před ním to bylo v podstatě demonstrace síly císaře před Rudolfem, který si to postavil na dominantním místě, aby českým stavům ukázal, kdo je tady pánem. Takže původně to mělo tento význam, mocenský a politický, ale vzniklo něco úchvatného.
Někdo říká, že nejkrásnější renesanční stavba na sever od Alp. A o tom není pochyb. V dějinách architektury je to zmiňováno opravdu jako významné místo. Pražský Belvedere neboli Letohrády Karlovny Anny vystavil císař Ferdinand I. v letech. To se teprve začne stavět ten Uradiborg. Jo? Prostě je to tak ta doba. Původně jako dynastický pomník. Dva architekti, Paolo della Stella a po něm pak Bonifác Wolmut, ten stavil tu horní část. Nejspíš inspirováno jako slavnou Doriovou vilou Doriu v Janově. Což bylo zjištěno až teprve nedávno a já tady odkazuji na unikátní monografii, která se přímo jmenuje Pražský Belvedere a severská renesance, vydáno 2006 Akademii. Do té doby ku podivu o Belvederu nebylo moc monografií. Samozřejmě je o tom všude v dějinách architektury, ale toto je ultimate monografie se všemi konotacemi, vyfoceny všechny vlisy, popsány ty inspirace a podobně. Tak vidíme tady, s čím nás to zaujme, tím tvarem střechy, že jo, který je zcela charakteristický, takový obrácený lodní kýl, bychom možná řekli. Ta stavba původně měla být ale jenom jednopatrová, teprve ten Bonifác Wolmut to zvyšuje na přání a tak dále. A jsou tady ty krásné vzdušné arkády na jonských sloupech. Na tento schválně jsem udělal černobílou verzi toho obrázku. Tady vidíme roh severní a západní loďie. Kolonáda těch jonských sloupů, tady jsou ty vlisy a tady je stovka, když to napočítáte dokola a tady dole taky figurální reliéfy, takže to je opravdu fantastická stavba, architektonická, sochařská výzdoba a podobně. Tady vidíme, tak tady jsou ty sloupy jonský, hlavice, vlisy a tak dále, tak v detailu. Vlis tady, ještě větším detailu, tady máme nějakou antický motiv. Tadyhle vidíme císařskou orlici, tady zlaté rouno, že jo, tak tím je tam ten císař zvětšeně na tom rohu. A dole také vidíme tu balustrádu, že jo, tady jsou krásné reliéfy. Tady je vidíme v detailu. Tak tady mi nedá, abych řekl, tohleto je seminární práce mýho táty, když byl v prváku v roce 52 na architektuře, tak to nakreslil tuší, jako. Vzpomínám si nějak, že mi říkal, že nejdřív posadili asi na 3-4 hodiny, že tam tu třídu tam dovedli a řekli, teď si to nakreslete, nějak si to načrtněte. A pak trávili hodiny a hodiny v ateliéru a tam tohle dokreslovali. Tak tohle je Belvedere, pro mě zase cítíte tu konotaci v tom nějak. No. Prostě Belvedere a Benátky z nějakých důvodů, já nevím, tak to nějak prošli mým životem taky takhle nějak. No. Pojďme se ale vrátit, máme svědectví z té doby. O tom, co bylo v Belvedéru. Pierre Bergeron navštívil v roce 1603. To už Bráhe nežije a Kepler je císařským matematikem a je na vrcholu svých sil vědeckých. Právě zápasí s Marsem o tom, jak se hýbe. Tak Pierre Bergeron píše, u zahrady je spanilý palác. Kam se císař někdy chodí rozptýlit? A v něm je několik bronzových soch. Ve velkém sále je sousoší. Patrně se jednalo o tutéž sochu Adriana de Vries, která je dnes v Louvru a zobrazuje Merkura unášejícího psyché. Tak až příště půjdete do Louvru a uvidíte to tam, tak si vzpomeňte, že to stálo v tom Letohrádku. Ale pak pokračuje a píše toto. V přízemních arkádových ochozech, tam dole, kryto tedy před nepřízní počasí, je vidět nespočet sfér, globů, astrolábů, kvadrantů a tisícero, kdyby přehánil tak stovky, jo, ale tisícero dalších matematických přístrojů, vesměs z bronzu a cínu a úžasné velikosti. Jsou to analemata, kvadranty, sférické triangly, dioptria a Ptolemajova měřítka k přesnému stanovení výšky a vzdálenosti a konstelace slunce a hvězd. Jsou dělena na mnoho menších dílů a na 60 stupně. Také jsou tam mnohé pomůcky k měření váhy. To vše bylo zhotoveno za časů velikého Tychona Brahe, dánského matematika, jehož císař hostil po určitou dobu. V Praze konal Brahe svá zajímavá a přesná astronomická pozorování a zde také před několika lety, dvěma lety, zemřel. Třema lety. V jedné místnosti Letohrádku lze spatřit jeho portrét. Na něm je vyobrazen s Euklidovou bystou v ruce.
Dále jsou u jednoho z těch velkých instrumentů podobizny španělského krále Alfonse X., Karla V., Rudolfa II. A Friedricha II., krále dánského. Jeho mecenáši v podstatě, ne, bychom řekli. Jsou tu také zpodobněni Ptolemaios, Albategninus, Koperník a sám Tycho. To je dobové svědectví pár let poté, co Tycho umírá. A svědčí to o tom, že to skutečně fungovalo jako muzeum, jako místo, kde císař demonstruje svůj zájem a moc. Má úžasné vědecké přístroje, ale současně to funguje jako observatoř, protože z toho jižního ochozu z balustrády je krásně vidět obzor a je tam možno dál provádět pozorování. Takže jistě to nebylo jenom muzeum. Jistě tam Kepler a bývalí asistenti Bráheho konali svá pozorování. Takže toto je svědectví z té doby. Pojďme ale pokročit dál. Belvedere je dominantní a najdete ho jak na tomto prospektu, tak na tomto zcela zdůrazněno. Tady máme Belvedere a tady ho máme taky. Tycho Brahe ovšem záhy umírá, jak všichni víme. Konkrétně 24. října roku 1601 a je pochován v Týnském chrámu na Staroměstském náměstí. Tady je ta deska jeho Tychonu v hrobě tady a tady je ta fascinující, pěkná, renesanční náhrobní deska ze slimeneckého mramoru. A krédo Tychona, když se přebásní, tak by se dalo říct nikoli moc a bohatství, ale vědění vládne žezlem času. Tycho Brahe umírá a zasáhl opět osud a v podstatě okamžitě se Kepler stává císařským matematikem a přebírá Bráheho dědictví. Horský, to je na straně 141, tady má kapitolu, zase jmenuje císařským matematikem. A můžete tam dočíst toto. Už dva dny po Tychonově smrti, to bylo ještě před pohřbem, jo? Dva dny po smrti. Mimochodem ten pohřeb byl velkolepý. Jako, jo? Opravdu stovky lidí, velvyslanci. Navštívil Keplera císařský rada Barbicius a oznámil mu, že jej Rudolf II. Pověřuje jak péčí o Tychonovy přístroje v tom Belvedéru, tak o nedokončené Tychonovy práce. Kepler se tak s titulem císařského matematika stal Bráhovým výsadním a jediným nástupcem. I to bylo dědictví po Tychonovi. Třeba snechtěně, protože na tak časnou smrt nepomýšlel. Vlastně připravil Keplerovi toto následnictví, neboť úplně otevřeně, zejména při zcela nedávném jednání o rudolfínské tabulky. To se opravdu doloženě dva měsíce předtím setkal Kepler, Brahe a Rudolf II. A jednali o tom, že vydají Rudolfovy tabulky. Velice přesná efemeridy vlastně planet. Stavěl Keplera jako hned toho prvního po sobě, mezi všemi svými spolupracovníky. Ve své velkorysosti a vědecké důslednosti přehledl všechny členy své rodiny, nejen oba syny, ale i všechny spolupracovníky, asistenty a podobně. Takhle uvádí tu kapitolu Zdeněk Horský. Kepler v Praze, tady ho máme teda na tom vyobrazení od Hans von Aachen, je tedy císařským matematikem na dvoře a je to nejradostnější a nejplodnější období jeho života. Pohyby planet, vybuchla supernova, zabývá se optikou, první pozorování dalekohledem v roce 1610 později. Má tu řadu blízkých přátel, intelektuálních, duchovních, z toho protestantského, luteránského prostředí, ultrakvistického. Martin Bacháček z Naoměřic, rektor univerzity, dlouholetý rektor. Jan Jesenský, už tady byla řeč o něm. Václav Budovec, Krištof Harant, Spolžica Bezdružic. Všichni víme, jaké byly jejich další osudy. Just Birgi, Wacker z Wackenfelsu a další. Takže měl tady zázemí, měl tady duchovní zpřízněné duše. Takže měl tady přátelé a s nimi spolupracoval. Tady jsou jenom zmíněna jeho místa, nemáme čas, už čas běží. Bydlel na Hradčanech s tou Bráheho rodinou v tom Kurcově domě, pak bydlel nějaký čas v rohu Karlova náměstí, někde, jak jsou Emauzy. Potom na univerzitě od roku 47 na kolí krále Václava, no to bylo vlastně díky tomu, že mu Martin Bacháček z Naoměří, tehdejší rektor, chtěl pomoct, takže ho zadarmo ubytoval v místnostech koleje. Protože Kepler opravdu
trpěl nouzí i tady, protože císař mu sice nasliboval velké odměny a spoustu zlata, ale zlaťáků, ale neplatil, protože pokladna byla prázdná a tak dál. Tak bylo to těžký, takže mu tady vypomáhala univerzita v podstatě, rektor. A pak tedy v roku 7 až do odchodu 12, samozřejmě v Karlově ulici, kde byla, když bylo výročí v roce 71, umístěna tato deska pamětní. Všichni víme asi kde, blízko Karlova mostu. Podstatnější je Keplerovo dílo. Když jsem si to takhle sepsal a když jsem to poprvé takhle uviděl před sebou, tak jsem opravdu žasnul a byl jsem dojatý. Každý rok napíše nějaké dílo a některé z nich je přelomové. Tady jsou jenom titulní strany, jenom některý z nich. Ty nejvýznamnější. Tohle je to kosmografické mysterium, díky němu se mohl oženit. To je z toho Hradce. Jo? Tohle během 10 let, každý rok jedno dílo v Praze. A toto je pak zbytek jeho života, zhruba 15 let, mimo Prahu. Toto je postmortem pak už. Tak, některá díla tady mírně přiblížím, ne všechna. O nové hvězdě, to je ta supernova. Samozřejmě zastavím se nejvíc o astronomii nová, pak jenom jeden krátký slide o rozpravě s Galileovým poslem. A kratičce tady jenom malinko. Tohleto je náčetek polohy nové hvězdy té supernovy. Opět jsem to okopíroval z Horského knihy Keplerovy v Praze ze strany 171, až tím budete listovat. Keplerův náčet, který znázorňuje polohu nové hvězdy, tady, to je nejspíš Keplerův rukopis, tady to, že? Vzhledem k poloze planet Marsu, Jupitera a Saturna 10. října 16, 7 hodin večer, nakresleno podle informací Jana Brunovského. No, Jan Brunovský ho opravdu toho 10. října informoval o tom, že zahlédl na obloze nový objekt. Brunovský byl císařský meteoroskopus. Člověk pověřený tím, aby sledoval, jestli něco zajímavého je na obloze. Astronomického, meteorologického, cokoliv. Mohli přiletět nějaký rakety třeba taky, že jo, tak ty tenkrát nebyly. Prostě cokoliv na obloze, o tom měl. Samozřejmě byl v čilém kontaktu, úzkém kontaktu s Keplerem a okamžitě za ním běží na tu Václavskou kolej, předpokládám, a tomu říká, že chtějí pozorovat, ale týden jak na potru je zataženo. Takže Kepler sám to pozoruje až, tady někde napsáno, to je tady někde pod tím, 16. října, zatažené nebe bylo. Dneska to nazýváme Keplerova supernova, označujeme to SN16-4, rok pozorování. Jo. Mimochodem, je to zatím poslední supernova, která vybuchla a byla pozorována v Mléčné bráze naší vlastní galaxii. Od té doby 400 let žádná nebyla. Nebo byla, ale my jsme ji nemohli vidět. Prostě. Čekáme na další. Protože to bude úžasný, protože dneska máme takovýhle prostředky. Jo. Tenkrát, to v roce 1604, Kepler nakreslí hvězdičku. Jo. A dneska to takhle vidíme. To je kompozitní umělý snímek ze 4 různých oborů LMAX spektra od gamma, rentgenovského a tak dále, HST a ve falešných barvách, jak vypadají pozůstatky ty supernovy. Tohle kdybychom dneska ukázali Keplerovi. Dokážete si představit, jako, co by to pro něj znamenalo, jakou radost by z toho musel mít, co dneska víme a umíme i díky němu. A jestli teda vybuchne, třeba za našeho života se to ještě dočkáme, další supernova, taky budeme sledovat takhle přímo u zrodu, ne? Tak, a taky budeme koukat, co má ty gravitační vlny, co z toho poletějí. Uvidíme, třeba za rok, třeba za 10 let, třeba za 100 let, je to statistika prostě. V přírodě máme náhodné věvy. V kvantovce vždycky, v mikroskvětě občas. Tady nedokážeme předpovědět, jako nic. Tak prosím. Samozřejmě to shrnul do svého pojednání. To pojednání v překladu se jmenuje o nové hvězdě v noze Hadonoše. Toto je obrazová příloha té knihy. Je to nádherná ocelorytina. Opět, ta technologie těch lidí tenkrát, ty, co dělali ty prospekty těch měst a tak, taky uměli dělat takovéhle přílohy knih v roce 1606. Tady je ta noha Hadonoše a tady je ta supernova. Na dlouhé cestě k Astronomia Nova. Dlouhý příběh, který trvá 5-10 let. Horský tomu věnuje samozřejmě zase celou kapitolu na straně 167.
Pojďme zase citovat. Nedokážu to říct lépe než Horský. Nemůžu to říct lépe. Všechno jde těžko. A všude jen samé zdržování. Problém teorie Marsu. Kepler při příchodu do Čech uzavřel sázku, že ji vyřeší do týdne. Se stále vleče a narůstá. Longomontánovi a Fabriciovi, spolupracovníci, asistenti, napsal, že se od počátku roku 1604 vrátil k Marsu. Předtím měl jiné povinnosti. Takže od roku 1604 opět pracuje na Marsu. Válčí tedy teď dál přímo s bohem války. Je to jeho druhá rozdělaná velká věc, která zdržuje a trápí. Je s tím spojeno mnoho výpočtů a nad nimi naříká. Šlapací mlýnek věčně se opakujícího numerického počítání prý jej odvádí od jeho harmonických studií. Ty jsou jeho hlavním zájmem. A tady Mestlinovi pak rok později píše přetvořit dvě chybné hypotézy v jednu správnou. To tedy byla práce Adřina. Vystřídal jsem přitom tisíc způsobů. Uspěl jsem jen tím, že jsem nalezl přirozené příčiny. Tak to je osobní svědectví v podstatě v dnech, kdy objevil elipsu. Tady máme titulní stranu. Je to vysoce rozsáhlé dílo, 400 stran, 337 stran plus 80 stran úvodu. Klíčové dílo v dějinách vědy, zákon ploch a eliptická dráha Marsu. První a druhý Keplerův zákon je zde obsažen. Sepsáno na půdě Karlovy univerzity v té koleji krále Václava, kde ho rektor Martin Bacháček ubytovává zadarmo. Dokončeno v roce 1605, dopsáno v rukopise 1605, pak trvá 4 roky, než to vyjde. Potřeba sehnat peníze a je potřeba vyřešit autorské spory s dědici po Bráhem, zhruba řečeno, ve stručnosti. Zákon ploch ovšem má už v roce 1602 a elipsu o Velikonocích 1605, tak takhle je to datováno. A můžeme to datovat, protože to není vědecké pojednání typu Euklides, Newtonovy principie, kde tam máme axiomata, definice. To je spíš takový záznam, takový deník o tom, jak Kepler co zrovna dělal, co se mu povedlo, co se mu nepovedlo. Je to takové to čtení. Takže vlastně tam je i ten příběh toho objevu zaznamenán. Nemáme čas tady probírat podrobnosti, Horský to podrobně popisuje a samozřejmě je to ve světové literatuře popsáno důkladně. Nyní probíhá, kolegové v Brně dělají český překlad rozsáhlé části Astronomia Nova a také podstatné části Principí, takže do roka do dvou budeme k dispozici kvalitní české překlady těchto dvou fundamentálních děl. Tak odkazuji na tom, až to bude k dispozici, přečtěte si to. Nevím, v jaké poligrafii to vyjde s těmi obrázky. Já tady budu ukazovat faksimile a budu je komentovat. Digitální verze, z které jsem čerpal, je zde napsaná. Kniha má 5 částí. Pars, prima, secunda, tercia. Struktura díla těch nových kapitol je velice komplikovaná vlastně. Ale i pro člověka, který neumí latinsky, což jsem bohužel já, je v tom možnost se orientovat, protože ta latina se nám promítá v těch moderních jazycích, takže člověk se chytá některých slov. Jsou tam krásné obrázky na první stranama, jako zavedení souřadnic na obloze astronomických a tak dále. Tak to je, všimněte si, ale to je komentář k pohybu hvězdy Mars, první díl. Tak tím začíná Astronomia Nova, po té předmluvě. A hned na straně 4 je tenhle krásný obrázek. A to není nic jiného, než znázornění bráhého pozorování z Hvenu. Tady je znázorněna dráha Marsu, pozvaná Bráhem mezi lety 1580, to je tady ten počáteční puntík. A pak to běží, ta křivka jde sem a dělá další smyčku a je tady celkem 1, 2, 3, 4, 10 zhruba smyček na té křivce. Od 10, tady je napsáno 8 přiblížení. Další dvě byly přidány během už mimo Hven, jo? Takže to jsou ta pozorování a to je co? To je, jak podle Bráheho pozorování, kde byl Mars, vůči Zemi samozřejmě, vůči němu. Takže tady je Země a v tento okamžik tady byl Mars nejblíž a byl tady na pozadí tohoto souhvězdí, této astronomické zeměpisné délky. A pak to běželo a pak se to znova přiblížilo Zemi nejblíž tady na pozadí jiných hvězd.
Rozumíme tomu. Takže zhruba podél ekliptiky Mars běhá tam a občas zase zpátky, má retrográdní pohyb a tam a zpátky. Ty retrográdní pohyby, to je přesně tady ta smyčka. A to je přesně okamžik, kdy je Mars Zemi nejblíž. Vidíme za chvilku proč, až na to podíváme heliocentricky. Takže to jsou ty pohyby. Do toho nějakým pro mě záhadným způsobem dokázali měřit vzdálenost. To teda fakt nevím jak. Historik vědy, možná v Horském, neměl jsem často číst do detailů, by se dalo zjistit, jak určoval, odhadoval vzdálenost. Na druhou stranu v té době už bylo trochu známo po Koperníkovi, jak asi jsou velký oběžní dráhy Země, Marsu a tak dále. A samozřejmě ty proporce, to jsou zhruba ty proporce. Takže předpokládám, že nějaká znalost škály byla, tak to je použito. Tak nějak bych si to představoval. Každopádně tady nakreslím tento fenomenální obrázek na straně 4. Astronomia Nova, ty bráhy pozorování jsou tady jádrem toho, aby ten obrázek nakreslil. A jak dál uvidíme, nejpodstatnější na tom všem je, jsou ty okamžiky těch vrcholů, těch smyček, těch největších přiblížení. Astronomy tomu říkají opozice Marsu, protože v ten okamžik je Mars přesně na opačné straně z pohledu Země, než je Slunce. Mezi nimi je 180 stupňů délek. To uvidíme za chvilku, proč to tak je. Tak toto je jádro astronomie Nova. Mimochodem jen tak jako rozcvičku na straně 6 v roce 1601 na začátku podá důkaz těch pozorování, že Mars běhá v jedné rovině. To není triviální, že? To prostě máme ta pozorování a dokázat, že to je jedna rovina, jak je skloněná vůči nám, kde je přímka apsid, to znamená, kde je peri a apocentrum. Určuje excentricitu dráhy, tak to má jen takovou rozcvičku, jo? Jako hned na začátku. A proto si myslím, že to do týdne vyřeší. No, nevyřeš. Ale tak začíná svižně. Hned potom se pouští do něčeho dalšího. Tady to už jsme na straně 44 a 5. Když jsem si tím digitálně listoval, tak mě tohle to úplně uhranulo. Tam jsou takové obrázky. V dřevoritu nejspíš, o nějakým krásným. Co to je? Kdybych vám tam nenapsal. Tady má ty tři soustavy světa, který se snaží porovnat a zjistit, který z nich lépe odpovídá těm bráhovým pozorováním. S přesností 2 úhlové minuty, bezprecedentní přesnost. Co? Co z toho je lepší? Bezpředsudečně. Tak tady má nějaký schémata, samozřejmě má tam ty epicykly, deferenty, ekvanty a to všechno tam jako má a počítá a fituje. Nakonec zjistí, že nic z toho nefunguje. Po 50 stránkách úvah a dlouhých výpočtech zjistí, že to nefunguje. Nic z toho nefunguje, že něco je špatně. U všech třech systému zjišťuje odchylku o 8 úhlových minut. 8 minut. Vždycky tam je nějaký problém. Po každý jiný, ale vždycky to nakonec je diskrepance tohoto řádu. Kdyby bráhe měřil s přesností 10 úhlových minut, tak je to chyba měření a nikdo nemůže nic. Jako, co jako? Ale on měřil 2, 1 možná. A to už je mimo statistickou odchylku. To už... Tak jako Einstein uvěřil, že perihelum Merkura, ta anomální stáčení 40 úhlových sekund a oproti ostatním vybuduje teorii, aby to vysvětlila svou obecnou relativitu, tak tady Kepler věří to, že to není artefakt, že to ten bráhe změřil dobře a hledá model, který to vysvětlí. To je příběh, který se tady tím skrývá. Něco je špatně. Co? Že jsou orbity kruhový nebo nekruhový, že pohyby jsou rovnoměrný nebo oboje, nebo co jako. Tak tomu pak věnuje těch 150 stránek a několik let života. Tak klíčové je najít dráhu Země, protože tohle všechno je tady staženo, že jo, ta pozorování jsou vůči nám. A dokud my vůči tomu mnohem hmotnějšímu Slunci, který fakt se jako moc nehejbe, jasně se hejbe, Jupiter na to taky tahá, ale málo. Rozhodně je to mnohem inerciálnější stažná soustava spojená se Sluncem. Tak dokud nebudeme znát dráhu Země kolem pevné, těžkého Slunce, no tak nemůžeme pořádně zjistit, jak se hejbe Mars, protože známe jeho dráhu jenom vůči měření, jenom vůči Zemi. Tak pevná půda pod nohama je Slunce a pohyb Země a pak máme pevnou půdu vůči pohybu Marsu. Tak to je jasný, musí dělat, nejdřív se podívat na Země kouli. No a má geniální nápad. Ten nápad spočívá v tom, že použije ty opozice Marsu, ty okamžiky, k triangulaci dráhy Země. Triangulaci. Tak pojďme se na to podívat.
opozice Marsu a dráhy Marsu. Dneska to máme jednoduchý. Vygooglíme si tenhle obrázek a tam to máme dokonce animovaný, jako. Tam je všechno. Se nejmenšími detaily, jako. Tady je slunce. Tady ono tu není moc vidět, máme trochu přesvětleno. Tady je dráha Merkura, tady je Venuše, toto je Země, tady máme modrý puntíky, to je ta Země, jo? A tady to je dráha Marsu. Jo? To je tam znázorně. Už na první pohled vidíte, že to nejsou kružnice. Že jsou to elipsy různých jako stlačení, tady je to blíž a tady je to dál, ne? Ty excentrizy jsou posunutý a je to vyosený a tak není to takhle jednoduchý, že jo? Tohle Kepler nemohl tušit a musel to odvodit nějak. To dělá. Samozřejmě s daleko menší přesností, než takhle máme, ale dělá to. A ty si všimně to, co se nastává, že jo? Tady běhá takhle do kolečka Země a tady běhá Mars. Ale my víme, že Země běhá rychleji, nejenom v kilometrech za sekundu, ale taky v úhlově míře. Ta úhlová rychlost je větší, takže předbíhá. Takže tady se pohybuje Mars a měsíc, země ten Mars předhání nebo dohání. A občas se samozřejmě stane, že se potkají nejblíž. Tady je Mars a Země je tady, fajn, no, ale občas se stane třeba tohle. Že se právě míjí na nejkratší vzdálenost při tom oběhu. Protože Země doběhne ten Mars. A to je ten okamžik špičky toho cyklu. To je okamžik největší rychlosti zpětné toho retrográdního pohybu. To je přesně ten okamžik. Ty úhlové rychlosti se sečtou, že je záporná. Takže když je opozice Marsu, tak jsou nejblíž, no protože z hlediska Země je Mars přesně na opačné straně než ten okamžik Slunce. Tohle nastalo minule naposled 27. července 2018. A nastane to znova letos. 13. října 2020. Takže prosím, v říjnu se dívejte na oblohu, o půlnoci by tam měl svítit Mars jak řemen o půlnoci, že prostě, protože Slunce bude naproti. Je to jasné. A budeme blízko, docela blízko. Ne tak blízko jako před dvěma lety, ale docela blízko, že to bude pěkně zářit. Proto tam teď poletějí 3-4 sondy, protože je to zrovna ta dobrá konstelace, aby a tak dále. Takže to jsou ty opozice, jak na to díváme dneska. Že? A toto využil Kepler jako pevné triangulační body. Tento okamžik, kdy je tohle, nebo tohle a tak dále. Vůči stálicím je to totiž zafixovaný. Toto je unikátní okamžik vůči těm hvězdám, co jsou daleko. Unikátní místo, jasně definovaný. To je ten pevný bod, který pohne Země kouli. Prostě to je ten pevný bod ve vesmíru, protože my víme, kdy se Mars vrátí na stejné místo. Za 687 dní, což je oběžná doba vůči stálicím, siderická oběžná doba, bude zase tam. My nevíme, jak ta dráha vypadá, ale víme, že tuto dobu bude přesně na stejném místě. To je pevný bod ve sluneční soustavě. A víme, že Země bude za 365 dní zase na stejném místě, i když neznáme její tvar, ty dráhy. Rozumíme? To je ta podstata té věci. My nevíme, jak ta dráha vypadá. Kepler to nevěděl, ale věděl, že za 365 dní bude Země na stejném místě a za 687 dní bude Mars na stejném místě. A to je ten pevný bod. A pak už využil jenom triangulace, aby zjistil, kde je to druhý. Vůči Marsu určí, kde je Země, a pak vůči Zemi pak určí, kde je Mars. No. Toto je esence. To se dá říct takhle ve dvou větách. Jo. Je to geniálně prostý a je to prostě geniální. Ne? Jako k tomu není co dodat. To je podstata té věci. Jenom se to musí spočítat a nafitovat. No tak to je dobrý. Tak tady to máme. 13. října to bude zase se opakovat. Takhle to měl tenkrát Brahe. A takhle to obsal do své Astronomia Nova na stránce 54-5. Udělal tuto tabulku. Kde jsou shrnuty, tady vidíte, tabula Tychonis Brahe, observatorium a tak dále, Martis a tak dále. Tak se na to podívejte tady. První pozorování 17. listopadu, se dobře pamatuje, 1580. Na Hvenu. Tady máte, kde přesně to nastalo a různé konstelace, takže můžete si přečíst, co tenkrát Brahe odečetl, kde to bylo a co všechno kolem toho měřil. Pak to nastalo o 2 roky a 2 měsíce zase, 28. prosince 82, potom 31. ledna 85 a takhle je tady těch 8 pozorování, poslední všimněte si 19. ledna roku 1600. No to pozoruje buď z Prahy, anebo spíš z těch Benátek, spíš z Benátek asi. A je to těsně předtím, než tam za ním ten Kepler dojede, že jo? Prostě měsíc, pár dní předtím, než tam ten Kepler dorazí. V té Praze moc
No právě, já typuju si to na Benátky. A pak jsou ještě, myslím, dva další, že jo, který udělal Kepler a jeho kolegové spolupracovníci, tak ty se dají taky použít. Ale typuju si, že byli méně přesní než ty, co jsou tady z toho Hoevenu, protože tam měli ty zední kvadranty a ty super přesní přístroje. Takže těm datům bych věřil víc než těm z té Prahy, no ale tak dobře. Takže tady máme tu tabulku kdy a kde. Kde na obloze mezi hvězdami, na jaké ekliptikální, nebo zeměpisné, jak se tedy astronomické, délce, kde to bylo, kde, který úhel to byl, na pozadí kterých hvězd. No a pak už se to jenom provede, tak já jsem tenhle obrázek už kdysi ukazoval ve svých přednáškách, ale tentokrát jsem strávil celý den, že jsem to překreslil. Jednak jsem použil jiný barvy, tak aby Mars byl červený, ale ona červená na těch digitálních záznamech nevypadá dobře, jak jsem to udělal fialový, tak mi to promiňte, jo? Tak Mars je fialový tady. Slunce je samozřejmě žlutý a Země je modrá, jak by to mělo být. Ne? Tak to jsou, aby jsme to hned viděli. A hlavně já jsem na něm předtím nějaký animace a já jsem teď jakoby rozfázoval, aby to bylo co nejpřehlednější. Tak teďko to zkusím říct relativně pomalu, i když čas plyne. Kolik máme? Hodinu a půl? To není tak zlý, já myslím, že se pomalu blížím ke konci tého příběhu, tak jako nebude to 3 hodiny, to 2 hodiny. A když tak ze záznamu si to můžete stopnout a zkusit znovu odkrokovat, tak teďko to zkusím pečlivějc, než kdy předtím říct. Jo. Opozice Marsu je tehdy, kdy Slunce, Země a Mars jsou v jedné přímce. To je definice. Proč? Když jsme na Zemi, tak vidíme Mars přesně na protistraně za mnou než Slunce. No, tak to je definice. Jasně. Samozřejmě ji vidíme na pozadí nějaké vzdálené hvězdy, hvězda první H1. No. Ještě jednou, ty hvězdy, proto to je tam čárkovaně, jsou nekonečně efektivní, jsou hrozně daleko, takže to je to pozadiový plátno, na který se nám to promítá, to je ta souřadná soustava, která nám dává pevnou půdu pod nohama taky, jo? Protože mimochodem to je docela důležitý, protože kdyby vesmír byla homogenní břečka, tak nikdy nemůžeme dělat astronomii, protože jsme tohle nemohli udělat. Ale vesmír je hierarchická struktura, že ze Země na Měsíc je to kus a k planetám ještě dál a k jiným hvězdám je to ještě mnohem dál a k jiným galaxiím je to ještě dál, rozumíme si, je to struktura. Takže my ty hvězdy vidíme mnohem dál a proto ty vlastní pohyby jsou malý a my můžeme ty blízký pohyby snadno identifikovat na pozadí těch vzdálenějších a takhle to postupně sofistikovaně posíláme dál a dál, to je podstata. Takže struktura vesmíru nám umožnila dělat astronomii, jinak jak bychom zjišťovali vzdálenost hvězd? Já nevím, kdyby byly rovnoměrně všude, jo? Jako blízko všude tady kolem. Tak to tady používáme jako to plátno a proto tento směr jasně identifikujeme. To jsou tady ty čísla, které jsou v té tabulce. To je stupně, hodiny a minuty a to se chce říct, která hvězda je tam blízko, že jo? Kde na hvězdné mapě to bylo. Rozumíme si, to je místo na nebeské sféře. Ideální místo, tam. Dá se nakreslit. Takže máme nějakou opozici. Mimochodem, teď tady vlastně vysvětluju podstatu třetí části toho Keplerova díla, kapitoly 22-40. Tak zhruba tak to je podstata toho. Jo? Takže máme opozici a je tato situace. Vidíme Mars ze Země přesně naproti Slunci u hvězdy H1. Fajn. A teď přijde ten trik. O siderickou oběhu, což je právě 687 dní, to se ví od starověku, že to tak je. To je jednoduchý výpočet. Máme synodický, to se přepočne na ty vlastní úhlový. To je triviální výpočet. Zlomky se sečtou nějaký. No. Že vůči hvězdám ten Mars oběhne svoji dráhu za 687 dní, to se ví. Takže bude na stejném místě, to je ten trik. Takže M1 a M2. Za ten jeden marsovský rok bude zase na stejné místě. Fajn. A kde je Země? No ta běží po své modré dráze, ale běží jinou úhlovou rychlostí. A udělá jeden celý oběh a pak nedokončí druhý, protože 2x 365 dní je víc než tohleto. Takže dohromady to vyjde tak, že udělá celý jeden oběh a ještě 318 stupňů k tomu. No tak to je v podstatě daný jenom poměrem, kolikrát se vyjde 365 do 687, no to je trivialita, to se dá spočítat trojčlenkou, ne? Takže máme tento obrázek, Země je tady. Já jsem to snažil nakreslit, aby to odpovídalo, aby tohle to bylo 318 stupňů, to znamená, kolik tady zbývá tady ten úhel. No tak to je do dalšího 360, tak to je 2 do 40. No, teď jsem matfizák, že teď umím spočítat ty čísla. 2 do 20, 42 stupňů, jo? Takže tento úhel přesně víme, to je 42 stupňů, je to tak?
Z1 slunce, Z2 je 42 stupňů. To je jasný. Protože jsme právě od tuto dobu později, kde je Mars na stejném místě. A teď to přijde. My se podíváme, kde vidíme Mars, který byl předtím na tomto místě. No my ho samozřejmě uvidíme na pozadí jiné hvězdy. Má jinou astronomickou délku, kterou ten Bráhe přesně změří. Že? Takže my vezmeme opozici a pak se podíváme do těch tabulek, který ten Bráhe dělal každý den a každou noc. Tak se podíváme, kde Země byla od tuhle tu dobu později a podíváme se, kde byl Mars v té době. Dobře, třeba bylo zataženo, tak dáme aproximace nějaký. Zhruba, ta podstata je tady podstatná. Takže my víme to, víme spoustu věcí. Víme, kde byl tento směr a víme ten nový směr, takže známe tento úhel mezi nimi a to se odečte. Že jo? Odečtu tyto dva směry, triviálně. Úhel minus úhel. Jenže to je stejný úhel, tady se protínají dvě rovnoběžky jako tenhle úhel v tomhle trojúhelníku, je to jasný. To je věta SUU, ne, nebo tak něco. Strana úhel úhel. Každý umí nakreslit trojúhelník. Tady se mi to protne a mám trojúhelník. To je ta triangulace, takže já vím, kde je Země. Simple. As simple as it is. Prostě. Takže ze známého úhlu, který tvoří těch 42 stupňů, to je tady, a ze změřeného úhlu mezi tím směrem, kde to bylo a kde to teď vidíme, ten Mars z pohledu Země, zkonstruujeme jednoznačně trojúhelník Slunce, Mars, Země, pozici 2. A ten Kepler to tak nejspíš udělal, vzal si kružítko, pravítko a také si to nakreslil a viděl ten puntík. No a je to, tím máme polohu Země a ta je jistá. A teď to opakujete. Teď vezmete ne plus 687 dní, ale dvakrát tolik. Nebo minus 687 dní. Podíváte se, jak to bylo před 687 dny. Uděláte ty násobky. Protože pořád máte Mars. M1 je M2, je M3, je M4, on je pořád tam se vrací. A my se takhle podíváme do těch tabulek, když jsou dostatečně dlouhá, tak můžeme takhle udělat puntík, kde je ta Země a postupně vytrasujeme tu trajektorii. Samozřejmě je to diskretizovaný, ale podstatný je, jako, co to je? Je to kružnice, nebo není to kružnice, nebo je to blíž Slunci, nebo dál od Slunce? Geniální, ne? Jako to je fakt geniální. To je pevný bod ve sluneční soustavě, který určí dráhu Země. Jenom je potřeba umět počítat a umět přesně měřit a mít dostatečně dlouhou sadu těch pozorování, protože opravdu většinou 2 roky a 2 měsíce, to je dost dlouhá doba. Ale ten úžasný Bráhe měřil 20 let a pak ještě pár let navíc, tak to, tak dostanete z toho nějakých 8, 10, 12 poloh, když máte štěstí a to už jako stačí na nějakou orientaci, jo? Existuje polohu Z2 jako na té přímce M1 H2? M1 H2? To já nezjišťuju. A my taky nevíme, jaká je absolutní vzdálenost. My nevíme, my řekneme, že vzdálenost Slunce a Marsu v ten okamžik byla jednotka, jo? Já nevím, jak velký. Ale rozhodně znám tenhle úhel, znova říkám. To je 42 stupňů. A tento úhel tady vím, protože to je ten rozdíl toho, kde bylo H1 tenkrát a kde je teďko od tuto dobu pozdějc. Takže, jo. Neznáme ten úhel. Jak to, že neznáme? Že nevíte, když o tom Marsu nevíteš, co se zná se vidí, jak jsme to zjistili? Teď nerozumím. Vím, toto číslo víme od starověku. Nevíme. Víme. To si myslím, že víme, protože my víme, my známe synodickou oběžnou dobu planet a známe dobu roku Země, takže si spočítáme úhlové rychlosti, to jsou převrácené hodnoty a prostě sečteme a přepočteme to vůči těm stálicím. To se ví od starověku, podle mě. Tak dobře, můžeme pak vést. Dobře, chápu, že vás to trápí, já si myslím, že tohleto je, byla známá věc, co se vědělo. Samozřejmě, pardon. Musím být heliocentrik, musím přistoupit na to, že to dělám kvůli určitému Slunci, jak se to přepočtu na to Slunce. No, ano, uznávám, jo? Musím být, mít už to nový náhled, ten správný náhled, jasně, že jo? To je to nejtěžší na tom asi, možná se odpoutat od té geocentrické soustavy, ale toto číslo myslím, že je znám. No, jenom mám poznámku, že oni tehdy znali velice důkladně Euclidovy základy a tam ta třetí a čtvrtá kapitola o podobnosti trojúhelníků, tak ta se tady velice hodí a to používá. Ano, to bezesporu znali matiku skvěle, tu geometrii. Ale myslím, že tady kolega o to trápí, tady to číslo 687. No, to znali už. Ale to určitě znali ve starověku. Ale pojďme si když tak potom to zkusit se nad tím ještě víc zamyslet. Každopádně takhle se dá vytrasovat dráha Země. To on udělá. Takže kdybych to shrnul jenom do stručního hesla. Keplerův hlavní výsledek tady je, že Země se pohybuje
jako ostatní planety, taky má svůj ekvanta, deferenta, epicyklus, což teda je novinka, ale hlavně jeho ani tak nezajímal ten tvar té dráhy, to je možná teď podstatný dovětek. Jeho zajímalo něco jiného, rychlost. A on zjistí, že když je Země blíž Slunce, tak běží rychlejc. A když je dál, on ví ten puntík, kde je dál od toho Slunce, tak běží pomalejc. A to bylo klíčové. Toho vlastně tam v ten okamžik zajímalo. Jo? Takže on použil v této fázi opozice Marsu, aby zjistil svůj druhý zákon, svůj Keplerův zákon ploch. Že když je Země v tomto případě blíž Slunci, tak běží rychleji, a když je dál, tak pomaleji. Takhle na to přišel. Protože jo, on dokázal zkrátka něco jako rychlost je nepřímo uměrná vzdálenosti od Slunce. A teď ta rychlost to je jemná věc. Je to v kilometrech za sekundu, je to průmět, je to úhlová rychlost, to teď necháme stranou, to nebylo jasný a to bychom se dostali do detailů, ale v zásadě rychlost oběhu je větší, když jsme blíž Slunci, to platí pro naši Slunce, pro naši Zemi a je to odpozorováno tak tímto způsobem. Takže takto on formuluje svůj zákon po roce 1602 a ne jinak. Je to tam takhle řečeno slovně prostě. To je druhý Keplerův zákon, takhle odvozený. V takovém ještě prenatálním stádiu, není to to, jak to dneska učíme na matfize, že úhlová rychlost S, jedna polovina RF, a uděláme integrál pohybu z Lagrangianu a hned tam dosedím a vidíme to hned. Jako, jasně, že ne, jo? Ale jako, v zásadě to je přesně ono. Jo? Musí platit, že rychlost a nějaká je nepřímo měná vzdálenost. No a pak to chce ověřit, jestli to je pravda i pro jiné planety. A zvolí Mars, protože ten má největší excentricitu. Tam jedině je šance to zkusit jako opravdu ověřit. No a samozřejmě přitom taky vlastně se snaží učit trajektorii a tak dále. Takže on to teďko použije a pustí se do Marsu, ale jak tam bylo zmíněno, má jiné povinnosti, takže se to různě zasekává a trvá to dlouho. Tohle má rok 1602, pak to trvá ještě 2-3 roky, než se to dokončí. Úplně stejná věc, jenom v opačném gardu. Chtěl se nad tím zamyslet opačně. Takže máme zase opozici. Zase stejná věc, jako byla předtím. Ale tentokrát se, a samozřejmě se vidíme Mars na pozadí hvězdy H1, má nějakou zeměpisnou délku astronomickou. A teď použijeme známý rok 365 dní. A 100% víme, že Země je na svém místě, ne? To víme. A to nepotřebujeme ani starověk, to víme od neolitu a paleolitu. A jako, kolik má jako rok dní, to víme. Takže tady už to bude foolproof, jo? Takže máme Zemi na stejném místě rok později, náš rok později, jo? No a stejná písnička jenom opačně. Jo. Mars doběhl jenom sem, jenom 191 stupňů, protože běží pomaleji, má delší dráhu a ještě má menší úhlovou rychlost. No tak doběhne dál. Teda doběhne jen kratší, jenom 191 stupňů, takže my známe zase tenhle ten úhel, ten je ten dopočet, že jo. To je 169 stupňů, je tenhle ten úhel, tady tohleto v tomhletom takovým rozpláslým trojúhelníku, omlouvám se, tadyhle, jo, to je 160. No ale my samozřejmě vidíme ze Země ten Mars, ne tímhle směrem, ale tímhle směrem, my ho vidíme na pozadí téhle hvězdy. No ale zase my odečteme tenhle směr a tenhle směr dostáváme tenhle ten úhel, takže úplně stejná věc, jenom naopak. Takže víme, že tohle je 191 stupňů, tady tenhle ten úhel je 191. Tenhle ten úhel změříme, to je zase se protínají ty dvě rovnoběžky tady, k směru H1 a H2, takže známe tenhle úhel. A tentokrát vezmeme za jednotku tu Zemi. Vzdálenost Země od Slunce v ten okamžik je jednička, no a nakreslím si trojúhelník a vidím, kde je M2. Takže to určí polohu Marsu a zase, když teď použiju víc cyklů plus minus 365 stupňů krát násobek, tak teď mám daleko víc dat, protože to je jenom rok interval, že jo? Takže můžu vytrasovat trajektorii Marsu. No a to udělá, protože má víc měření, tak tam má víc těch puntíků a hned si všimne, že ta dráha rozhodně není kruhová a tak dál. Takže jsme na straně 213 až, to je konec strany 13 a tady je začátek strany 14, tady je ten předěl. Toto je konec strany 213 Astronomia Nova, toto je začátek strany 214, já jsem to slepil digitálně dohromady a tam je to prostě napsaný. Tady je to napsaný, orbita planeta non est circulus. Česky, orbita planety není kružnice, ale po stranách, jo, tak nějak je splácla, se přibližuje dovnitř, a v perigeu zpátky zase ke kružnici. To je přímo citát, že jo? Takový tvar dráhy se obecně nazývá oál. Takže takhle Kepler přišel na to, že dráha Marsu není kružnice, že to je nějaká placatice, že to je nějaký splacatělý oál. Že, jo, že to takhle jako, no, takhle ta kružnice takhle stlačená dovnitř. Ale neví jak. Jako oválu je fůra. Je to jejčitej oál, nebo
nebo co to je, ováluje, může nakreslit spoustu takových křivek. No a to řeší pak dál. Hledá přesný tvar této dráhy. Takže tohle to jsme v roce 1603. O rok později, tak ještě abych to vrátil zpátky, ten druhý Keplerův zákon odvodí teda z pohybu Země v roce 1602 a o rok později s reciproční metodou objeví, že teda Mars běhá po oválné dráze v létě 1603. No a teď přichází ta jeho válka s bohem války, jak píše Herský. Jo? Jaká to je dráha? Jaká přesně to je dráha? No a to jsou ty spousty výpočtů, které fakt trvají. Tady máme nějaký obrázek z toho místa někde. Hned zkusí nějaký ovál. Říká se mu dneska Keplerův ovál, je definovaný v podstatě jako nějaký epicyklus na nějaký kružnici. Ovšem ta úhlová rychlost není sladěná, takže vzniká takováhle věc. To prostě nefunguje, to si spočítá, že mu to nefunguje. Pak zkusí něco, co je jako přibližná elipsa, jakási aproximace elipsy, to taky nefunguje. Pak zkusí křivku, která se nazývá puffy cheek angličtině, oteklá tvář. Já vždycky říkám, trochu to připomíná toho Rudolfa II., jak má ty tváře takhle, že jo, tady dole na tom obrazu z Hans von Aachen. Tak něco takového, jo, vidíte, že tady nahoře je to trošku vyboulený a tady trošku stlačený. Tak taková věc, tak to z nějakého to zkusí, no taky to zavrhne, to taky nefunguje nějak, jako a pak konečně o Velikonocích roku 1605 zkusí tu nejjednodušší věc, a to je ta elipsa. Kupodí to zkusí až na poslední, až to poslední zkusí a ono mu to vyjde prostě. Takže všechno do sebe zapadne a dokonce pak si uvědomí, že to má fyzikální smysl, že v tom ohnisku té elipsy je to slunce. Jako. Tam nemuselo být, ale ono tam je. No. Tak tím se otevře cesta fyzice, že? Protože najednou je jasný, že tím hybatelem je to hmotný slunce. A tím je otevřena cesta Newtonovy v podstatě. Že? A tím to už budu končit za těch 5-10 minut. Takže tady je nějaký citát, jako bych podrocitl ze sna a spatřil nové světlo. Tak to... Takže je to tady na straně 285 a pak pokračuje strana 286. Všimněte si, že ještě po několika letech byl Kepler tak rozrušen tímto svým objevem, že když dělal korektury, tak si nevšiml překlepu, protože tady je ten, co to sázel, to otočil tu literu, takže tam 289 místo 286. Jo. Detail. A když jsem tím listoval, tak jsem se snažil být docela pečlivý. Prostě jsem si všiml, že tady je otočená litera, jako, ale to je fakt překlep. Jo. Takže je to strana 286. Jo. A tam samozřejmě má ten obrázek. Na té předchozí straně tam dole píše tohleto. Demonstratio quod orbita Martis. Liberati, demonstratio. Fiat perfecta ellipsis. Jasně, dokonalá elipsa. A tohle je zvětšení na tady tohle obrázku, kterou tady Kepler vykresluje, že jo, a tady má ty svý triangulace nějaký, některý z nich, a tady má Vavřín vítězství prostě přikreslené. To je triumfální, já samozřejmě. Tenhle ten obrázek Zdeněk Horský nejspíš také miloval, dal ho přímo na tu frontispisy, na tu titulní stranu, ty svý knihy, a chápeme proč, prostě to je podstata toho. Prostě Kepler v Praze, to je tohle, že jo. No, nejenom to, ale tohle hlavně. Že? Einstein, jak vidím svět, to popisuje. Einstein se o tom dozvěděl, někde se to dočetl v historii fyziky a taky ho to uhranulo, jako jak ten Kepler na to mohl přijít, a když si uvědomil, že to bylo takhle přes ty triangulace, tak to hodnotí takhle. Tak to objevil Kepler skutečný tvar zemské dráhy, jakož i to, jak ji Země opisuje. My později narození ho za to nemůžeme dost obdivovat a velebit. Když tedy byla empiricky zjištěna zemská dráha, krok jedna. Pro Keplera už pak nebylo nějak úmorné z pozorování planet stanovit i dráhy a pohyby ostatních planet v zásadě. Jenže tak jako tak to byla nezměrná dřina. Navíc při tehdejším stavu matematiky. A bez počítačů. Jo? Prostě fakt počítal v ruce, sčítal ty čísla jako a nemusel udělat chybu. Tak, takhle to Einstein nahlídl po 300 letech. Je to tak, no, tak nějak po 300 letech. Nemůžu se nezmínit o dalším hezkém, krásném tématu Zdeňka Horského. Jaké byly inspirace pro tu elipsu? No tak samozřejmě Kepler se zabýval optikou a dělal odrazy na kuželosečkách a zavedl pojem fokus. Ale je krásné si hrát s myšlenkou, rozhodně Horský to dělal. A, že možná inspirací byla v architektuře ta Vlašská kaple, která má půdorys. A byla to unikátní stavba, kterou italští stavitelé nedlouho před příchodem Keplera do Prahy postavili. Myslím 1597, první manieristická stavba italských architektů pro italské usedlíky v rudolfínské Praze. To je elipsa, je už
je trochu jedno, jestli je to přesná elipsa, nebo se liší o 3 mm, to je fakt jedno. Jako jo. Rozhodně je to symetrická elipsa. Tohle to jsem zase okopíroval z té, z horského knihy. To je obrazová příloha za stranu 192. Tady máme zvenčí, jak tenkrát vypadala Blažská kaple, zvenčí, že jo. No a tady naproti je Keplerovo bydliště a tady je ta plaketa. Donedávna tam bylo i to muzeum, které teda bohužel zavřelo a teď je snad přemístěno v Technickém muzeu, snad tam bude. Tak někde to snad ty artefakty jsou. Každopádně takhle Karlovou ulici už neuvidíte. Je plná turistického balastu a obludností. Jako, jo. Takže samo o sobě tato fotografie je unikát. Jo. Nevím, jestli kdy zase bude vypadat nějak takhle. Nebo i trochu lépe, tak jako nevím. Jako. Tady je teda ten úchvatný komplex Klementina, který už je samozřejmě pozdější, jo, Lurágo a tak dále, jezuitská kolej. Tady je, máme tu kapli a Keplerovo bydliště, ten dům je tadyhle přesně naproti. Tak můžeme si pohrávat s tou myšlenkou, není to úplně prokazatelné, ale je to vysoce pravděpodobné. Každopádně je to krásné. Tak už jenom krátce. Hvězdný posel, Galileovo fundamentální dílo 1609-10. Ano, to jsem tam měl, ale přešel jsem. Od roku, ano. Ano, ale musel chodit kolem toho prakticky každý den, aby se dostal na druhou stranu Vltavy. Ano, Vltavy, přes Karlův most. Ano, ale já znova říkám, jestli to centimetr... Kolik je odchylka? 10 cm? No, tak já. No, ježišmarja. Víte, to má 10 metrů, co byste chtěli. Jako. Jako, já nevím. Já vám řeknu, ve fyzikálních praktikách na matfizu měříme daleko horší přesností a dostáváme za to jedničky. Jako, prostě, jde o to s jakou mírou, jako, že, jako, to je trochu podružný, ale... Ano, uznávám, že je dobrý pro mě, že to není přesně elipsa, ale nepovažuji za... No, to jsem, když jsem si to nakreslil, tak jsem si řekl, ale tam je čertovo kopítko, protože to jako fakt nemusí tak být, jo? Protože to je fakt blízko slunce. Ale možná se to dělalo, takže se použili 2 roky a tím se... Jo, rozumíte, tam se dá udělat různý triky, který... To bych fakt musel sněhat, až bude ten český překlad... Ty Astronomia Nova, tak doufám, že to přečtu, jak to tam opravdu je v detailu. Jo. To, já jsem se pokusil vyhmátnout z toho tu podstatu a ta je, myslím, zjevná, že je to nějaká triangulace. A je tam spousta samozřejmě asi dalších chytrých nápadů, které jsou možná v pozadí. Jo. Vezmete 2x 365 dní a pak se to nastřádá, bude to dál od slunce. A tak rozpráva s jedným poslím je důležitá věc. Kepler tady pozoroval dalekohledem. Poté, co Galileo, když se ten dalekohled dostane sem a napíše samozřejmě rozpravu. Tak nebudu o tom, to je úplně jiná přednáška, ale chci se o tom zmínit. Naštěstí máme k dispozici dnes úplně krásný nový překlad, jak hvězdného posla, tak Keplerovy rozpravy s ním, vydáno 2016 opět manžele Hadravovi. Tak vřele doporučuji, nádherně vydaná, polygraficky udělaná kniha nakladatelství Pistorius a Olšanská. Fakt stojí to za to. No a teď už k závěru, jako... Konec Keplerova pobytu v Praze a jeho závěr jeho života, tak kolem roku 1611 až 12 situace tady pro Keplera začíná zhoršovat v mnoha ohledech. A Martin Bacháček z Nauměřic se mu snaží všemocně pomoci a udržet to tady v Praze. Doktor Zdeněk Horský důkladně prošel archiv Univerzity Karlovy a našel tam tenhle ten rukopisný zápis pravděpodobně od Bacháčka z Nauměřic nebo nějakého tehdejšího písaře. To je seznam profesorů přednášejících na univerzitě v roce 1612. Těch, to je Karolinka. Těch, kteří měli přednášet v roce 1612 na univerzitě. Univerzitě a vztahu a stav univerzity jsem nemohl hovořit, nebyl na to čas. To byla úplně jiná část, byl to složitý. Tady jsou filozofie, artistická fakulta, matematikové a fyzici. Moc jich nebylo. Dneska jich je o 3 řády víc na univerzitě Karlově. 1000, ne 2. Ale všimněte si, ten Martin Bacháček se tady napíše, magister Martin Bacháček z Nauměřic, rektor, ale před sebe tady napíše magister Johannes Kepler, matematikus. Jo. Jako, rozumíte, jako tu ta úcta toho rektora k tomu Keplerovi, jo, ta snaha ho tady udržet, jako napsat ho na první místo, jako, ano, hlavního matematika.
Ano, tak to je zajímavý dokument, který Zdeněk Horský našel na straně 223 té jeho knížky, to najdete. A dokonce našel Keplerův slib vděčnosti univerzitě, tak já teď přesně nevím, to tam není, to je té Horského knize popsaný, ale možná to je autograf Keplerův. Nejsem si jist, nevím. Ale každopádně to vypadá impresivně, najděte si to, když tak na straně 224. Nastává velmi tragický období Johannesa Keplera. Za prvé, v únoru roku 1611 mu umírá synek jeho, který v něj už vkládal velké naděje. O půl roku později jeho žena. O rok později, než jeho synek, umírá císař Rudolf. Už není císařem, je sezaným, český krále dožívá na hradě. Nicméně stále, že významná osoba a opora. A měsíc na to Martin Bacháček. Během jednoho roka se mu vlastně hroutí ten jeho svět, rodinný i ten společenský kontext. Takže v Praze už ho nic nedrží a odchází. Takže ten závěr, jeho život byl fakt těžký. Od chudých počátků přes výsluní. Tušíme, když se říká, že to pražské období od roku 1600 až do roku, řekněme, 1610 bylo nejkrásnější období, nejplodnější Keplerova života, tak je to jistě pravda. A končí víceméně tragicky, teda, nebo těmito velkými ranami osudu. Potom už je to v podstatě, jako dá se snadno shrnout, a byla by to úplně jiná přednáška od lidí, kteří jsou odborníci na to. Stává se matematikem stavů, že jo, myslím, že jo, šlechty v Linci, ale opět je vypovězen pro svoji luteránskou víru prostě. Pobývá v Ulmu a cestuje po Německu a Čechách, ale hlavně, těsně před koncem života, mnoha lety musím dokončuje ty rudolfínské tabulky. To, co slíbil v roce 1600 Bráhemu a Rudolfovi, po skoro 30 letech dokončí monumentálním dílem rudolfínských tabulek. Zase krásná frontispis. Tady bychom mohli rozebírat, to je Hven. A tady někde jako někde je Kepler, má tam tu noční čepičku. Tam má tu svíci a u ní počítá tam ty svý počty. A je tam spousta alegorií, tady je ten říšský orel, který občas pustí nějaký ty zlaťáky a pár jich dopadne až tady dolů a tady jsou ty slavní, a jsme Tycho a Koperník. A tam je, to je úžasná alegorie, kdybychom měli čas, tak bych to vycumoval do větší podoby. A, tak prosím, tak to jsou rudolfínské tabulky, které na mnoho století dokonce, že jo, byly považovány za velice přesné a používané a tak dále. Tak to je, to jsme tady jako, že jo, v tom roce 27, to je několik dílů, vychází to v roce 30, těsně před smrtí Keplerovou. Je samozřejmě také, to se všeobecně ve službách Valštejna, dělá ten jeho horoskop a vlastně Valštejn ho trochu zachrání, ten mu platí, ten občas nějaké ty zlaťáky opravdu dá na rozdíl od císařské kanceláře. Ale zase detaily teď nebudu říkat, v roce 1630 umírá, jede na říšský sněm do Regensburgu, do Řezna, ten už ale skončil a tam tedy umírá. Cestou se nachladí, jede na koni a umírá tam. Takže tady, když jsem tam byl před pár dny, jak jsem si vyfotil ten jeho úmrtní dům, je to tahle ta budova. A na té druhé, to je směrem do města, na té druhé straně směrem jako k Dunaji, je tam teda pamětní deska, taková ne úplně. No a tak dobře, tak tady v tomto domě umřel Kepler. Takže jste viděli rodný dům, jeho úmrtní dům. No a já tady mám symbolicky prostě tenhle obrázek, jo, protože umřel, ale jako on, jeho poselství, jeho dílo zůstalo, že jo, jako na věky, dokud bude lidstvo, tak Kepler bude pořád jako ta hlavní osobnost v dějinách lidstva. A všimněte si ten portrét, to je už silně idealizovaná rytina o 100-200 let později. Už není tak věrná, ale taky není moc věrná. Tam ty od Hans von Aachen jsou vlastně daleko věrnější. Ale všimněte si, taková jako skoro až romantická, mě to hrozně připomíná Karla Hynka Máchu, takhle bych si jako představoval, jako jo, a takže tady odchází do dějin a je nahlížen dějinami různým způsobem Johannes Kepler. Uzavřeme to několika citáty, opět jsem je převzal z té knihy, Horský, strana 141. Učiteli Mestlinovi, poté, co dokončil o Velikonocích 1605, tu elipsu našel, jo, tak píše: chovám se tak, jako bych nesloužil císaři, ale celému lidstvu a budoucnosti. Jako to fakt běhám rád po zádech. A to je skutečně jako přesně to, jak by to... Proto to taky Horský bere jako hlavní motto. No. A tohle, to je vůbec úvodní citát, jako to je úplně na začátku té knihy Horského, strana 5. Johannes Kepler, je to v úvodu k té Nové astronomii, vydáno v Praze 1609.
je jistě svatým Lactantius, který popřel kulatost země. Svatý je také Augustín, který sice kulatost připustil, ale popíral protinožce. Je svaté oficínum naší doby, které připouští nepatrnost země, ale nikoli její pohyb. Pro mne však je posvátnější pravda. Tak to je v úvodu v Astronomia Nova. To taky bude platit, dokud bude listolictvem, ne? Jako... Toto je ta jeho hlavní kniha. V úvodu k tomuto to napsal. A samozřejmě tady je ta celá linie, že ten Koperník tím, že uspořádal ten kosmos správně, dal tam hmotný slunce, to spustilo fyzikální revoluci, takže díky tomu těmi úvahami Kepler mohl z těch právě pozorování odvodit ty své zákony a potom díky tomu mohl Newton navázat na Kepler na ty zákony a odvodit tu svoji dynamiku a zákony gravitace. To jsou dva kroky. Vidíte, v podstatě 70 let a tady máme všech těch pět lidí, dva význační, vynikající pozorovatelé a řekněme teoretici. Máme Newtona, tak jenom, to už jsme v Anglii, Trinity College, 70 let později, zhruba tak. Jeho přítel Edmond Hillary navštíví a inspiruje, teda, aby napsal ten traktát De motu corporum a o 3 roky později z toho vznikne to monumentální dílo Principie. Tady je, že jo, nákladem, osobních nákladem, Edmond Hillary dal ty své peníze, aby to mohlo být, nikoli v Royal Society. A když se to podíváte, tak to je a la Euklides, to není jak ten denní Keplerův, to je axiomata. Zákony pohybu, lex primus a tak dále. No a tady máme Keplera. Protože začátek principí, jsme na straně 37, poté co jsou tam ty úvodní definice a nějaký ty témy, je, jak naváže Newton na Keplera, použije jeho zákony, aby vybudoval svůj gravitační zákon a ověří to. Takže principie to není nic jiného, než navázat na Keplera. Nebýt těch Keplerových zákonů v astronomii Nova, no tak nemůže Newton tohle udělat. Bylo by to později, jinak. Jako. Takže dějiny šly takto. To je jasná linie. Koperník, Bráhe, Kepler, Galileo, Newton. Během 150 let zrod moderní vědy. Tady na straně 37 věta první. Není nic jiného, když to rozeberete, že z druhého Keplerova zákona ploch plyne, že síla, nový Newtonův pojem, mezi planetou a sluncem je dostředivá jen na spojnici. To je ekvivalence. To se dokáže tímto geometrickou úvahou, kterou je tady, takhle ji nakreslil Newton, tady je rozebran. Když tak podrobnosti, prosím, nějaká jiná moje přednáška na YouTube. Prostě, myslím, před rokem jsem Feynmanova přednáška ztracená, tam to nějak rozebírám trochu víc. Takže kniha první je, Newton z druhého Keplerova zákona, což je Praha 1602, odvozuje, že síla ko slunci je dostředivá na spojnici. O pár stránek dál, to je věta 6. té knize, vezme třetí Keplerův zákon, ten není z Prahy, ten je z Lince, dobře. Vezme třetí Keplerův zákon a dokáže, že gravitační síla klesá s kvadrátem vzdálenosti. Na jedné stránce, to jsou v podstatě to, tyto vzorce, to je všechno, to je jediná argumentace, co tam je. Vezme kruhový pohyb, ten je nejdružší, dokáže si, že to tak platí, odstředivá síla, blablabla, hotovo, tady, originál. Druhý a třetí Keplerův zákon Newton použije ve své knize 1, aby odvodil svůj gravitační zákon. Síla je dostředivá a síla klesá 1/2 vzdálenost na druhou. Takže má všechno. Má své pohybové zákony, setrvačnost, hmotnost krát zrychlení je síla. Teď už zná sílu, tu odpozoroval z Keplera, teď tam dosadí a teď může spočítat ty dráhy, ty planety. Na matfizu to děláme, že jsme Lagrangeův formalismus a píšeme Lagrangeán, integrály pohybu, dojíme binetu vzorec a víme, že to je elipsa. To nemohu udělat. Jak to udělal? No geometricky, jak jinak? Tady to má dokázaný. To je věta 5, hned další. Ukazuje, že eliptická dráha, první Keplerův zákon, je plně konzistentní s tím zákonem, že síla bývá s kvadrátem vzdálenosti. A naopak. Jestliže platí tohle, tak přes tyhle geometrické úvahy můžete dokázat, že ta dráha musí vejít elipsa. Žádný diferenciální rovnice. Prostě. Ten počet už Newton má, ale nepoužije ho. Použije tenhle důkaz, aby mu jeho současníci rozuměli. Je to trochu nesrozumitelný. V tom důkazu tohle to se dá pochopit, ale je potřeba znát tuto identitu pro elipsu a tu už nás na škole neučejí. Prostě. No tak
neučí, ale ona platí, takže ten důkaz je samozřejmě správně. Jo? Tak toto je Keplerova elipsa dokázaná z Newtonových zákonů, které si Newton odvodil ze dvou Keplerových zákonů. Takže on ukázal, že ze dvou Keplerových zákonů plne ten první. Tak to je průlom, že? To prostě najednou tady máme dynamiku a máme tady konzistentní náhled světa. Toto je závěr příběhu o Keplerovi v Praze. Tak teď už poslední dva slajdy. A to nemůže být jinak, než že se podívám na závěr knihy Zdeňka Horského Keplerovi v Praze. Na předposlední straně 241, to mi dovolte přečíst, protože to opravdu stojí za to, píše toto. Horský píše, tak cituji. I Keplerovo dílo bylo po jeho smrti podrobeno přísné cenzuře a z valné části zakazováno. Paradoxní situaci ukazuje přípisek jezuitského knihovníka na exempláři Rudolfínských tabulek, byla o nich tady už řeč, v univerzitní knihovně v Olomouci. Autor Damnatus hoc opus tamen admittitur, neboli autor je odsouzen, ale toto dílo se připouští. Rudolfínským tabulkám se dostalo milosti, protože je bylo možné interpretovat i z geocentrického hlediska. Jinak ještě těsně před polovinou 18. století, 1750 plus minus, byla na univerzitách v Praze a v Olomouci, jezuitských, stále zeměkoule nehybným středem světa. A Horský píše tuto situaci trapnou uprostřed vědecké Evropy a paradoxní a neúnosnou už i přímo v rámci jezuitského řádu. V polovině 18. století promluvil v Praze Josef Stepling, který navázal přímo na newtonovskou fyziku. Takže tady po Newtonovi v Praze přichází tedy Stepling, který se jezuitou pochopil, kde je ta pravda a začal jí teda učit. A samotný závěr, to je konec knihy Horského, o stránku dál je tento a dovolte mi zase, já tady možná vrátím, je to emotivní, ale uvědomte si tohleto, já to musím říct, že Horský toto píše koncem 70. a 80. let v podstatě v tvrdé normalizaci, krátce po chartě, sám v velice složité svízelné situaci, prostě, kde je mu zakazováno publikovat a tak dál. Složitá situace. Píše knihu, která se po čtyřech čte a není tam ani stopa po té tehdejší komunistické ideologii. Tam není jediný slovo úlitby. A dokonce si tam dovolí napsat něco v tomto odstavci předposledním. Tak dovolte mi to přečíst, protože už asi nebudu mít kdy to teď říct, aby to mělo vyznění a kontext. Jo? Vzdor tomu nemá smysl podlehat sentimentu. V podstatě říká, že bylo Keplerovo dílo jakoby zakazováno, ale postupně jako přijímáno a že jeho životní osud byl těžký. Tak nemá smysl podlehat sentimentu. Úděl velkých vědců není lehký. Už proto, že úděl člověka není lehký. Je štěstí, že jsou jedněmi z nás, míní Kepler a jiní. Je zlé, že nejen četní z nich, ale množství jiných prostých lidí bylo okradeno o své naděje a základní práva. Byli zrazováni, uráženi, vydíráni. Jejich poctivost a mravní čistota nebyla doceněna a zemřeli rovněž bídě a krutosti osamocení. Proti nim navíc Kepler, tak jako sám v sobě bojoval o řád vesmíru, sám v sobě prožil i největší štěstí. Zralý vědec dokázal stát natolik nad svým dílem, že přesně rozpoznával i základní správnost svých objevů a plně si uvědomoval jejich význam. To je citát Evgenia Keplera. Konečně byla budova zastřešena. Další vývoj fyzikálních věd, jak následovali brzy po Keplerově smrti, mnohé z jeho názorů opravil či doplnil. Přesto však budova, kterou Kepler vystavil, stojí dodnes. Nebylo třeba bourat. Byla poprvé v dějinách vědy, jako celek, začleněna do koncepce vyšší, do Newtonovy fyziky. Děkuji za pozornost. Děkuju. Dvě hodiny je dlouhá doba. Dobře.
Jedna hodina 50 minut. Já děkuji. A přece jenom i přes délku přednášky máme ještě chvíli na diskuzi, takže prosím, kdo má nějakou otázku, tak nech se přihlásí, já za něm přijdu tadyhle s diktafonem. Pane profesore, mohu se zeptat, kdybyste měl možnost se s doktorem Keplerem setkat, a co byste se ho zeptal, nebo o čem byste s ním hovořil? No to je teda otázka, to se mě dostal, já nevím. Já fakt nevím. Nejdřív bych se chtěl zeptat s doktorem Horským, abychom se vraceli zpátky v čase. Já jsem se s ním osobně asi nesetkal, možná jednou jsem byl na jeho přednášce na Petříně, na Hvězdárně, kde měl ty pravidelné své přednášky. Já jak jsem z té Boleslavy, tak jsem si seznal ty Benátky, ale neprošel jsem Hvězdárnou, jo. Ale mám spoustu přátel, kteří prošli Hvězdárnou. Na fakultě, mý kolegové, taky moje žena prošla Hvězdárnou Petřínskou a tak jako... Takže myslím, že jsem jednou nebo dokáz zažil osobně Horskýho na Hvězdárně. Němu mám velkou úctu. Jako přemýšlet o setkání s Keplerem nebo s Einsteinem, to si to fakt nevím. Teda to je jako, to je nějak jako mimo dimenze, jako víte, že o nich rád mluvím a jako bere mě to za srdce, ale to fakt nevím. No tak možná bychom si brzo porozuměli, protože asi bych mu začal vysvětlovat, tak jak vám teď, jako jak ten vesmír vypadá. A on by asi rychle pochopil a tak po 5 minutách by začal mluvit líp než já, protože by to věděl líp. Jo. Prostě kdyby, já nevím, jak by to probíhlo, to fakt netuším. Jo. Prostě asi bych se mu snažil co nejvíc říct, helejte, děkujeme. Jako a teď jsme tady a podívejte se, jak je to úžasný a měl jste pravdu a teď vám tady si to vygooglete. Jo. Možná takhle by to bylo. Podívejte se tady, jako nebejt vás, tak jsme neměli Newtona jako a nebylo tak rychle tohle a pak bychom neměli po nich Maxwella a spoustu dalších pěšáků a s prominutím lidí, kteří tu vědu dělají reálně a neměli bychom dneska to záznamový médium, neměli bychom YouTube, neměli bychom bezdrátové komunikace, neměli bychom mobily, to je všechno jenom outspring a přesah toho podstatného, že se příroda dá popisovat, že se dá zkoumat exaktně, že se dá popisovat rovnicema, ty se dají řešit a oni fungujou. Jako to je na tom to největší poselství. Takže tady jsme poprvé viděli v čisté podobě, že funguje přírodověda v matematické podobě. Proč jsme to poznali poprvé tam? Protože ty věci tady na Zemi jsou složitý. Popsat jako jakýkoliv hmotný objekt tady. Máme tady tření, máme tady samý nepřesnosti. Ty nebeské objekty se pohybují dokonale. Tam není tření, tam jsou krásný zákony ve vší podstatě. Tam ty Newtonovy zákony fungují bez tření. A proto jsme přírodovědu poprvé matematicky pořádně popsali tam. A Kepler k tomu přispěl. Prostě to je ten jeho největší příběh. Ale o to soudí celá přírodověda. Takže vlastně největším úspěchem, asi nejpodstatnější věcí, co bychom mu první sdělovali, bylo po těch 400 letech ta celá věda, to je ten váš... Tohle je vaše dítě. A teď ho využijte. Tady máte tablet, ne, možná mobil bychom mu půjčili. A tady tak na tom matláku, jak se říká, tak si tam takhle listujte a tam máte všechno vědění světa. Všechno dnešní vědění světa. Teď je samozřejmě omezený, protože po nás přijdou další a ty to opraví. Ale jak tady říká ten Horský, poprvé a ne naposled, že jo, to bylo začleněno koncepce vyšší, takže to, co dneska ta věda dělá, proč je ta věda tak cená? Protože má pravdu. Můžeme vymýšlet samý hovadiny, jakože Země je plochá. Ale chápejte, už Kepler tam jako si to dělá legraci a odvolává se na antický autory a církevní autority. Jako to je fakt hovadina. Jako. Takže dobře. Můžete věřit v plochou zemi, ale tak jako už 400 let, tak je to totální nesmysl. Tak prosím, jako ano, věda je cená tím, že říká pravdu, ať se to někomu líbí, nebo nelíbí, prostě císař, necísař, papež, nepapež. A prosím, tu vědu dělají všichni, ať to byl katolík, nebo luterán, nebo komenský, že jo, český bratr, nepovolené náboženství, nebo ateista, to je úplně jedno. Protože nakonec ty lidi vědí, o čem mluví a domluvějí se. Jako, to je další pozor. Já se omlouvám, ty jsem hrozně patetický. Ale jako v tomhle je ta věda cená. Že ta pravda je univerzální pravdou prostě. A no, dobře. Takže nevím, co bych dělal. Asi bych na to neměl odvahu se s ním setkat.
kdyby byl stroj času, nevím, jestli bych jako měl odvahu to využít. Jako, nevím, nevím. Další otázka? To byla ta dlouhá, to teda byla těžká otázka. To teda opravdu jako a skončila jako filozofickým a politickým rozborem situace. A... no dobře, tady prosím. Já mám tento dotaz, který se vztahuje k tomu, že Kepler vyšel z platonské filozofie, o čemž svědčí už to jeho první dílo a všeobecně se to přijímá. Ale přechod od kružnické elipsám znamená určité prolomení toho myšlenkového schématu. No. A jak se to tedy v jeho, nebo jaké je, jak on jak se s tím vypořádal, nebo... Ano, jak on se s tím vypořádal, protože na jedné To by byla straně... dobrá otázka pro něj, no já nevím. Já nevím samozřejmě, ale uvědomte si, to jeho kosmografické mysterium je školní práce. V podstatě, že on to dělá krátce po té, co dokončil to studium v tom Tübingenu a byl samozřejmě osloven harmonií světa, tu našel v pythagorejsko-platonských jako korelacích podíly malých čísel ideální tělesa a tak dále. Takže ano, samozřejmě on si s tím pohrával dál, máme harmonii světa, ale já si myslím, že tam je jistý posun v jeho přístupu ke světu právě před Prahou a v Praze, kdy se tady setkává s těmi měřeními Prahovými a snaží se dělat tu reálnou fyziku. Já myslím, že nikdy on neopouští ten svůj intelektuální koncept. Je to matematik, je to teoretik, ale nemyslím si, že by... Když on zkoušel oteklou tvář, zkoušel aproximativní elipsu. Jako to, že něco je dokonalé, to je věc názoru. Co je dokonalé? Kružnice, čtverec, 17 stěn. Rozumíte, kdyby existoval? Jako, to je estetická záležitost, která má kořeny v antice. Já si myslím, že Kepler se postupně stával víc a víc fyzikem, že ho zajímalo víc ta reální popis těch dějů. To není jenom tohleto, to je otázka optiky, že jo, praktické věci. On stojí vlastně v základech krystalografie. Jeho spis o vločce, to je v podstatě o krystalografických mřížkách. Takže on se zabýval reálnou fyzikou, že jo. Jeho dílo je o tom, že dělal nějakou tu pumpu, takový ty zubozubení kola proti sobě. Já si myslím, že on byl čím dál tím víc jakoby fyzikem a že ty filozofické otázky moc neřešil. Možná o nich spekuloval, ale jeho dílo bylo technologičtější, techničtější. Ale na to musel odpovědět historik vědy a to já opravdu nejsem. Nevím. Myslím si, že se tím moc netrápil. Jo? Že to byl úběžník jeho myšlení, kterého oslovil v dětství, v dospívání, ale... Člověk, který napíše knihu, již nazve Harmonice s Mundi, no jo, tak tím ano. Nepochybně... Hledal harmonii, harmonii světa, ale... něco společného, podstatu světa. Ale je to světa, taková... Takže se tím asi podle mého názoru trápil. No, já fakt nevím. Nevím. Neznám jeho pocity, opravdu. Já bych jenom poznámku, ale nechci o tom diskutovat. Já se domnívám, že stále do konce života byl Johannes Kepler matematikem víc než fyzikem a hledal právě strukturu, tu harmonickou strukturu svého okolí a projevovalo se to do konce života. Ale o tom nechci teď mluvit, protože to by bylo na delší dobu. Já jsem chtěla poznamenat, že jako v Keplerově povaze byla neuvěřitelná vytrvalost a důkladnost, snaha po perfekcionismu. Pracovitost. Jeho díla by zapadla, kdyby zároveň nebyl vynikajícím typografem. Mm-hmm. On s každým tím tiskařem, s kterým spolupracoval, tak on měl na to k tomu náhled a pracoval s tím tiskařem. A právě ta kvalita těch typografických prací jeho je taky důležitá. No a pak poznamenám ještě, že pracoval čtvrtstoletí na těch rudolfinských tabulkách. To, co slíbil,
Tichonovi a Rudolfovi, tak on to dokonal za čtvrt století. Představte si, že čtvrt století pracoval... tomu si vymyslel logaritmické tabulky, aby ano, to měl počítat. Ano, on si dokonce, ano, když nebyl, když toho Birgiho nepřesvědčil, aby ty tabulky vydal, tak si je sám udělal. Nejdřív si udělal logaritmický, nejdřív vymyslí ty logaritmy, udělal si tabulky a pak podle nich počítá rudolfínský tabulky. A protože jsme v 21. století, tak... Je ještě, myslím, zajímavé, že v roce 1617 se seznámil s mladým kolegou Williamem Schickardem a ten pro něj vytvářel mechanický kalkulátor. A ten mechanický kalkulátor je první v Evropě, pokud můžeme říct. Bohužel nemáme originál z té doby, ale kopie ve Wilderstatu, v tom rodném městě, v muzeu je jeden exemplář, nebo na univerzitě v Linci, a je to velice zajímavé zařízení. A bohužel ale Kepler si všechno dopočítal sám, protože tento mechanický kalkulátor Williama Schickarda schořel a o těch dalších kopiích nevíme. Tak jsem chtěla připomenout tu vytrvalost a schopnost typografickou, a zároveň teda ty numerické výpočty, ty byly enormní, rozsáhlé. A do konce života se musel o ně postarat sám. No. Já ještě přeci jenom musím malinko říct, já neříkám, že přestal být matematikem a stal se fyzikem. Jako jasně, matematikem se člověk nemůže přestat být, to je jasné. Matematická fyzika, teoretická fyzika je prostě pohled na svět. Ale já jenom tím chci říct, možná můžeme pak potom v diskuzi se o tom bavit dál, ale já nevím, třeba mu najednou ta elipsa přišla docela jako přijatelný, krásný útvar. Jako je, v tom je také jistá harmonie, je mírně narušená, není to kružnice, no, ale našel mi zalíbení. No. Ale samozřejmě harmonii světa zkoumal dál. To tam dokonce v tom citátu bylo, že je od té harmonie odváděn těmi technickými výpočty. To samozřejmě, ale chtěl jsem říct, že byl čím dál víc přístupnější fyzikálním argumentům a praktickým věcem. Ostatně jsou rudolfínské tabulky matematika nebo praktická aplikace pro navigaci a pozorování. Jo, to je, tam je ta hranice poměrně volná. Tak ale možná další. Pardon, ještě já otočil bych trošičku tu otázku jenom ze zájmu. Vlastně jsme 400 let po Keplerovi. Máme vlastně pocit dneska asi všichni, že ten Kepler i po vaší přednášce otevřel novou etapu k nějaký pravdě. A teď to otočím, ten vektor té otázky. Co pro vás stojí jako otázky, velké otázky fyziky současnosti, které by nám něco řekly, které pro vás jsou důležité? I z kosmologického hlediska, no, fyzikálního hlediska, biologického hlediska. Tak vy mi to fakt neusnadňujete dneska. Ne, ale nabádáte nás tomu, jo, to nadšení. To je, ježišmarja, o čem bych si povídal s Keplerem a jako, co bude dát dělat fyzika teoretická. Já nevím. Ježišmarja, no tak dobře, tak počkejte, tak, pardon, možná bych ještě předtím předeslal. Samozřejmě já ta svá vystoupení mám koncipováno jako divadelní představení, jako drama. To jste si všimli, že v tom je dost emocí. Ale já to dělám záměrně s tím, aby vyznělo to mý poselství, který se snažím, aby byl nějak ucelený. Jo. Takže na úkor toho samozřejmě jsem dneska tady jako říkal, že Kepler byl úžasný a že všechno jako se projasnilo a takhle to může vyznít. Takhle to samozřejmě nebylo. Že jo. Ty osudy těch ideí a těch lidí, myšlenek, byla spousta jiných lidí, kteří tomu přispěli, a prostě nebyl čas o nich. Já jsem také zjednodušil jenom proto, aby vyznělo to hlavní poselství. Takže, ale bezesporu jeho příspěvek byl dominantní v jistém období. Pokud je o dnešní fyziku teoretickou, no já nevím. Aby byl upřímný, ty lidi před námi udělali ty fyzikální teorie tak dobře, že nejsme po 100 letech schopni udělat líp. To je, teď to říkám zcela otevřeně. Protože ty obě fundamentální teorie, speciálně obecná relativita, Einstein, Praha, opět jiné téma, a kvantová teorie světa, mikrosvěta, dodnes fungují. Fungují efektivně dobře. To, že mě tady právě zaznamenáváte a že si to po internetu pouštíte. A to, že až půjdete třeba domů a nebo pojedete autem, tak si tam pustíte tu centrální navigaci a tam ty GPSky budou komunikovat s těma družicema. Jejíž přesná poloha je korigována obecnou teorií relativity. Tak prosím, to já říkám, protože nám to vstoupilo do praktického života, aniž o tom víme. Aniž o tom většina lidí ví. A měli bychom o tom mluvit. Takže
chci říct, že to jsou tak úspěšné teorie, nejenom konceptuálně, ale i prakticky, že nám poskytují pohodlný život a my moc nevíme, jak to vylepšit. Teď mluvím o té teorii. Vracím se k teorii. Obecná relativita je dodnes fenomenálně ověřovaná, možná k lítosti mnohých, jako a, ale ty gravitační vlny, které před 3 lety byly naměřený a před 2 lety byla Nobelovka, fakt mají ty vlastnosti, jako ten Einstein tenkrát spočítal, jako to se fakt nedá svítit a jako ať se nám to líbí nebo nelíbí, to tak prostě je. Kvantová teorie nám opravdu říká, že můžeme mít duchovní působení na dálku, že máme EPR paradox a že skutečně spolu navzájem ty 2 částice komunikují a na základě toho dneska máme kryptografii, která opravdu není narušitelná. Jako Einstein mi se to nelíbil do konce života, ale prostě neměl pravdu v tomhle. Jako, takže kvantová teorie je pravdivá a je strašně hluboká a funguje nám na nejnižší úroveň 10⁻¹⁹ metru pod kvarky a leptony a funguje a obecná teorie nám funguje napříč vesmírem, jako o tom není pochyb. Takže co teďko dá? Jako, mnozí se snaží vymyslet a vymýšlejí 10 let něco lepšího. Dá se vymyslet leco lepšího matematicky, ale je to také správné fyzikálně, abych se vrátil k tomu jádru toho problému. Fyzikálně znamená udělat pokus, kruciální pokus, který řekne, Einstein nemá pravdu a já mám pravdu. Jako, a to je těžký udělat. Protože z těch 67 nebo 89 nebo 139 alternativních teorií gravitace, to bych se musel podívat jako, a teď je klasifikovat, žádná z nich nemá pravdu. Kromě ty jedny, a to je ta relativita. Všechny už byly vyvráceny. Ano, kromě těch 17, který mají víc parametrů a musí naštavit ty svý ciferníky tak, aby simulovali tu obecnou relativitu. Rozumíte? Jo? Můžu naladit jiný teorie tak, aby v rámci chyb měření dávali stejné předpovědi. No. Einstein nemá kam uhnout. Má jediný parametr, gravitační konstantu. Tu zafixoval Galileo a Newton. To je všechno. Pak má ještě jednu konstantu. Vymyslel v roce 17, a jmenuje se kosmologická konstanta, jo. Pak se zavrhla a pak se zase vrátila a dneska jí říkáme temná energie, jako, tak tím se vracím k jádru dnešního problému, jako, my nevíme, co je temná energie, vesmír nám zrychluje, jako, jo, to jo, to je divný, je to tak. Nevíme proč, ale stejně tak my nevíme, proč jsem přitahován k Zemi, jako tato otázka, všichni víme, že jsem přitahován k Zemi, ale víte proč? No to, co to je za otázku? No proto, že jo. To je nejlepší odpověď. Máme teorie, které to dobře popisují. To je vše, co k tomu můžu říct. To je teoretická fyzika. Máme teorie, které to dobře popisují. Ale proč? Proč tu jsem? No, já nevím, proč tu jsem. Jste? Možná nejste. Ale je to příjemný tady být. Tak pragmaticky vzato, jako problém je v tom, že ty teorie, které udělal Einstein, Bohr, Maxwell, jsou tak dobrý, že je těžký jít dál. Ano, oni sami položili své vlastní meze. My víme, že obecná relativita neplatí všude. V singularitách černých děr, ve velkém třesku ve vesmíru nemůže platit. To víme, protože tam jsou nekompatibilní ty 2 úžasné teorie. A mnoho lidí se snaží ty 2 teorie spojit. Tak to je jedna z velkých výzev. 60 let na tom lidi pracují. Nejlepší mozky jako teoretické fyziky. A nedospěli do cíle. Dneska máme teorii strun, máme smyčkovou kvantovou gravitaci, dávají nějaké předpovědi, snaží se. Ty předpovědi jsou mimo naše možnosti a žádný jasný důvod, proč věřit tomu nebo tomu nemáme. Tento okamžik je to pro mě stále matematika. Inspirovaná světem, ale je to jenom matematika. A proto zdůrazňuji tu empirii, Bráheho, fyziku. Protože bez reality jenom povídáme, jako o možnostech. Svět je jeden. Nebo jich je víc, já nevím. Jsou multisvěty. Třeba, jak na to moc nevěřím. Tak dobře, tím se vracím po dlouhém expoze. Ale to je těžká, druhá těžká otázka. No prostě, tak co na to můžu říct? Toto je můj primární pocit. Takže, co před námi leží? No, Einstein nám dal kosmologickou konstantu, která velice dobře efektivně jedním číslem vysvětlí rozpínání vesmíru. Lemaitrovy modely, mám 2 gravitační konstanty. No a co? Tak mám 2 místo 1. To je fenomenologický popis toho světa. Proč to tak je? To je hlubší. Mnozí myslí, že za to může nějaký kvantový stav, že naše vákuum má kvantové vlastnosti, které to způsobují. Takovouto teorii dneska nikdo nemá. Nevíme proč. Každý den vychází 10, 20, možná 100 článků na tohle téma. No, ale tak to samo sobě svědčí o tom, že nikdo neví, protože každý něco zkouší. To je otázka názoru. Prostě. Takže
Toto je velká otázka. Temná hmota, ta 100% existuje. No jasně, že existuje. Takže v tomto slova smyslu 95% hmoty nevíme, co je. 95% energie ve vesmíru je něco, co nevíme, co je. Jako, víme, že to tam je, ale nevíme, co je. Tak to je velká otázka. To budou dělat ty generace po nás. Budu rád, když se za svého života dozvím aspoň trochu, že třeba to může být tohle spíš než tamto. Zatím to vypadá tak, protože byly různé, a tím už ukončím své expoze, temná energie, jo, to je ten největší agent z 3/4 energie celého vesmíru. Jo. Vesmír se rozpíná čím dál rychleji, co znamená, ne se přitahují věci jako Galileo, Newton. Ale všechno se čím dál tím víc rozfukuje, taková jako divná antigravitace to je. Ale není to antigravitace hmoty, je to vlastnost toho prostoru prázdního. Jo? Vlastně rozpínání samotného prostoru je čím dál větší. Tak jako lidi zkoušeli, že to bude třeba nějaký skalární pole nějakých vlastností, který je navíc k tomu tenzorovému poli té geometrie gravitace Einsteinovy. Tak se vymýšlejí různý pole s různýma stavovýma rovnicema. Říká se jim různě fantomový pole a aetherový pole. A to, vlastně, to je ten newspeak. Jo? Jako, my nevíme co, tak musím napsat grant, musím se něčím živit, jsem profesorem na slavné univerzitě, tak vymyslím novou teorii, nazvu ji éterová teorie, anebo jako zelený trpaslík, nebo cokoliv, jo, a publikuju články, udělám na tom profesuru. Bohužel ta dnešní věda není ta věda těch pánů, jo, to je průmyslové odvětví svého druhu, kde platí tvrdý zápas, jde tam o peníze, grantové agentury, prestiže univerzit, hlavně těch hlavních, amerických a Cambridge, Oxford. Tak to je to, to jsou ty nedbalky té vědy, jako omlouvám se, ale tak jako to je ta realita dneska, jo. Takže dneska máme teorii jak buchtiček, každý má svoji teorii. Třeba ani jedna z nich není dobře, jako. Nevíme prostě, tak něco třeba tím svám jsme nemali, bude to trvat dlouho. Takže, abych to uzavřel, velká otázka je, co je ta temná energie. Fenomenologicky zatím stačí ta jedna konstanta kosmologická Einsteinova. Protože lidi zkoušeli třeba ty éterové teorie, ty skalární pole, že se jako budou měnit v průběhu vesmíru, že někdy budou velký a pak malý a to rozpínání teda se bude měnit, že bude nejdřív malý a pak velký a pak zase malý a pak se třeba vypne. Jo, takže by to bylo v čase proměný, ta kosmologická konstanta, jo. No ale když se díváme na dnešní měření, na VMAP a Planck a tak dále, tak se ukazuje, že ono to vypadá, jako by to působení odpovídalo kosmologické konstantě. Kosmologické konstantě. Takže dnesní nejlepší fit je, že to je opravdu kosmická konstanta lambda. Tečka. Tak to je nejvíc, co k tomu teď můžu říct. Já nevím dál. Potřeboval bych žít dalších 850 let, abych odpověděl líp. Jo? Ale možná třeba jenom 30, protože třeba už se tam nenarodil někdo, kdo nám to řekne a jenom ho musíme nějak vychovat a on musí být dostatečně konzervativní a současně jako radikální, aby převzal to dobrý, co jsme už poznali, ale současně měl neotřelou myšlenku třeba triangulaci pohybu planet kolem Slunce s opozic Marsu. No, tak jde o ten nápad možná, ale možná ne, já nevím. Poslední poznámka. V tom je to úplně jinak. Když jsem překládal knihu Fyzika v potížích, Lee Smolina, kde popisuje teorii struna, jak její jako psychologicky a sociologicky neúplně pozitivní stránky, tak nám tam říká, že jsme byli zvyklí od, řekněme, této doby, o kterém tady mluvil, to je Kepler, Brahe a potom samozřejmě dál, že jo, Maxwell, Newton, já, Newton, Einstein a kvantovky, že každých 20-30 let přišla fyzikální revoluce, že někdo vymyslel něco úžasného, nového a to se ukázalo jako dobře. A teď už je 100 let nic takového. Když jsme jenom dobudovali kvantové teorie pole, udělali částicovou fyziku, to je úžasný pokrok, ale vlastně je to v nějakém smyslu dobudování myšlené kvantové fyziky. A na tom jsme ustrnuli, protože ty naše teorie, které jsou dneska Nobelovy ceny, kvantová chromodynamika a tak dále, neutrina, tak to jsou 60. léta 20. století, to je 50-60 let starý koncept. Teprve teď máme urychlovače, které to dokážou uvěřovat. Higgsův bozon nedávno a tak dále. Tak jako ty teorie jsou tak dobrý, že už jsme přerušili ten cyklus, každý čtvrtstoletí máme novou lepší teorii. A už to takhle trvá 100 let, jo? Co bude dál, nevíme, tak jako třeba máme nějakou novou úžasnou teorii za rohem. Já si spíš myslím, že ne. Ale přesto mě baví dělat teoretickou fyziku. Protože dneska to jde po jiné linii. Máme ty úžasné observatoře, máme synergii. Máme propojení a můžeme ty úžasné teorie aplikovat na čím dál zložitější věci. Dneska multi-messenger astronomy, my sledujeme jednu věc, že se srazejí dvě neutronové koule. Prostě celá hvězda z neutronu a druhá, oni se srazí a teď to něco lítá.
jaderná fyzika ve vší kráse, gravitační fyzika ve vší kráse, gravitační vlny. Jo? A tudy to půjde dál asi. Jako rozhodně ta velká část vědy půjde sbírání a synergie těch pozorovacích dat a nových oken do vesmíru a to nám občas odebře úplně nový perspektivy a třeba časem vysvětlí temnou energii, temnou hmotu. A pomůže teoretikům dá vodítko, dá nějaké empirické vodítko. Pardon, tady byl je to dlouhý, že jo? A už teďka přetáváme o 35 minut, prosím. Jako podle smlouvy jsme měli v 19 hodin být venku, takže prosím vás, viděl jsem tady hlásit se minimálně 3 ruce, takže vzhledem tomu, že přesuneme to do té hospody, pan přednášící s náma půjde do hospody, tak někdo tak. Tady z těch 3 lidí, je tady někdo, kdo nepůjde s náma do hospody? Koukám, že vy máte tu plochozem tady. Vy? Tak prosím, ostatní otázky potom prosím teda v hospodě. Tady poslední otázka teď na místě. Mě napadla jenom věc, ne teda ke Keplerovi, ale... Je to ta plochozem, jo? Sloní, želva, no, placatá země koule. Nádhera. Ten se týká spíš toho Braheho. Vy jste říkal, že s určitou přesností on právě pozoroval nebo zakresloval všechny ty polohy. Mě tak napadlo, jestli s tou... minutovou přesností. On už neměl trošku takový nějaký ánung o tom, že právě tato jeho přesnost povede k něčemu takovému, nebo jestli to byla opravdu jeho preciznost. Povede k čemu? On měl... jako, on chtěl fakt dokázat ten svůj kombinovaný systém primárně. Kdyby naměřil, že to je v rozporu s tím Koperníkem, tak ho prostě přijme. Mm-hmm. Já myslím, že to byl opravdu fyzik, jako ve smyslu no, astronomu. Tenkrát jsem nerozlišoval astronomofyzik. Že? Prostě a čím v té době dosahovali těchto přesností? On to měřil sextantama nebo na čem to? No, měl ten, třeba to ten velký zední kvadrant, ten měl velký 8 metrů nebo kolik, já nevím, tak nějak, že jo, celá zeď, no a tak tam měl tu noniovou stupnici a měřil svou tu přesností. Tam byly ocelové válce a měl přesně definovanou tu hranu. Mimochodem, jeho měření byli tak přesný, že si jako první uvědomil aberaci, jako refrakci, jako ohybnou paprsku, protože vy nevidíte ty objekty tam, kde jsou. Vidíte ohnutý samozřejmě atmosféru. Takže první, co on tam na tom, omlouvám se, tak to ještě teda inspirováno tímhletím, první, co musel určitě zeměpisná šířka Hvenu, to je své observatoře, jakou má zeměpisnou šířku, od toho se všechno odvíjí. A měla to dvě metody. Jedna, že dělá průměr cirkumpolárních hvězd, ty běhají kolem severního pólu, zhruba polárky, a vezmete nejvyšší a nejnižší bod a vezmete střed. Tak to je jedna metoda, jak určit, kde jste na nějaké zeměpisné šířce. A druhá samozřejmě se díváte, kde vám vrcholí slunce, že jo, a jiné objekty na jihu. A zjistil rozpor. Zjistil rozpor, že prostě mu to nesouhlasí, no tak si uvědomil, že to je, že se ten paprsek ohýbá, jako začal dělat korekce na refrakci, takže to bylo na této úrovni, že prostě to bylo sofistikované měření, které šlo do fyziky atmosféry, optiky. No tak to je jenom, mě napadlo ten dovětek, že to nebylo jenom koukám a vidím a píšu. To, tam byla spousta triků, nápadů. Tak otázka zněla jak? Ale zopakujte mi. Nevíte už. Nikdo neví. Tak se to puste zpátky, na co se mě kolega ptal. Jak měřil přesně? No tak takhle přesně měřil, ale ta interpretace občas je složitá. Například kvůli efektům typu refrakce. Nebo na těch přístrojích měl takhle radiální škály. No news. No, to měl puntíky. Když tam měl takhle ty zakroucený čáry, ten oblouk, no. Škály, tam měl takhle šikmý čáry, tam měl puntíky. Já si je spojil diagonálně. No, tam měl puntíky a měl noniovou supnici. Takovou, no a no. To zlepšilo přesně, no. Opravdu to zlepšilo. Ano. Měl tam takový ještě jako jemnější stupnice, takhle napříč tou stupnicí. Tam měl puntíky a měl teda ještě rozděleno to, co by nějak bylo malinký, ještě na 5-10 dalších dílků. Nějak tak. No prostě, ale to jsou technikality, ty jsou popsané přesně v té přístroji obnovené astronomie. To tam do detailů popisuje, jak to tam měl udělané. Jo? Ale já jenom chci říct, že tím to už úplně uzavřu. Že samozřejmě ta interpretace těch výsledků je komplikovaná. Prostě se do toho může motat jiný levy, atmosférický a... Takže že by to bylo tak, že si myslel, že v té přesnosti on dokáže nebo vyvrátí ten svůj kombinovaný model nebo přijme jiný, takhle to asi nebylo. Prostě kdyby to naměřil, tak asi by ho to přesvědčilo o tom jednom modelu a ne druhým, ale proto naměřil, no tak interpretace toho mohla být vícenásobná. Prostě takhle přesně měřil. Měřil, ale tak dostatečně přesně, aby byl jednoznačný závěr. Tak to je už poslední mé slovo dnes. Tady.
Tak jo, prosím, věnujte mi ještě chvilku pozornosti. Ještě jsem zapomněl na začátku zmínit, že kdo půjdete na buď to příští přednášku, nebo za 14 dnů přednášku, tak budeme zase tady v této místnosti, protože nahoře B7 se opravuje, takže následující dva týdny ještě tady a potom teda už se nahoře v B7. Tak jo, takže teďka se přesouváme do hospody a já ještě jednou děkuji Jiřímu Podolskému za krásnou přednášku.